Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači CS na našem YouTubeovém kanále. 5G sítě se zavádějí v utajení a staví se nové a nové 5G vysílače. Lidé jsou šikovně fixovaní na covid a než z tranzu procitnou, bude napůl hotovo. Všeobecně se uvádí, že 5G je blaho pro rychlejší internet. Je to pravda jenom z části. Jak argumentovat na podobné námitky mileniálské generace, která se na 5G vysloveně těší a odpůrce považuje za středověké poustevníky z jeskyní? Co dělat, když má soused 5G, které vidíme na naší Wi-Fi v plném signálu? Jak zůstat co nejvíce v harmonii s přírodou uprostřed hustě zastavěných aglomerací? A lze vůbec daný vývoj zvrátit v náš prospěch? Vždyť světová třídní elita bude přece také destruktivně zasažená mikrovlnným zářením, podobně jako my. Jak tomu chtějí uniknout? A co síla vědomí? Je to naše zbraň, kterou můžeme využít? V dnešním programu budeme zodpovídat vaše otázky, náměty a postřehy. Pokud ovšem vydržíte až do konce, dozvíte se i několik dalších novinek. A já už tady vítám Rudolfa Vávru, zakladatele serveru Stop5G.cz. Rudo, vítej, ahoj. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání, jsem moc rád. Nejprve zkusme odpovědět na pár dotazů, které nám přišly na kanále YouTube od našich posluchačů pod naším posledním pořadem. První dotaz, hezký večer přeju, posílám foto jako důkaz, že s touto cedulkou na zádi Stop 5G jezdím okolo roku. Většina lidí se mě ptá, co to je to 5G a mladí se mě smíjí, že 5G je to nejlepší, co bude. Tak snad budeme mít čas to zvrátit, ale po Anglii reklama na 5G, všude lidé se na tu síť těší. Bezvadný pořad, děkuji za zprávy, moc zdravím, přeju vám hodně sil, Martin. Martin je z Anglie, Martine, moc děkuji za obrázek, my jsme část z něj vystříhli, aby to Stop 5G bylo patrnější na tom obrázku, by to bylo víc vidět a hodili jsme to do upoutávky i do miniatury na kanále YouTube, když se podíváte na náš pořad, tak tam to přímo je, máme to tam. Možná bychom se, Rudo, měli na začátek zaměřit na otázku, co říci lidem, když budou argumentovat tím, že bude rychlejší internet, že to bude skvělé 5G, že si budeme moct o pár sekund rychleji stahovat filmy, že pár pařanů bude moct trochu rychleji smažit gamesy, ale většina lidí nemá chuť přece jenom poslouchat, to si přiznejme, po pár větách lidi tak nějak vypnou, nebo začnou uřvávat, překřikovat, nebo klasicky zesměšňovat, jak ty třeba na podobné argumenty reaguješ v rámci 5G. Tak je to případ od případu, jako když ten člověk aspoň trošku poslouchá, tak se mu to snažím vysvětlit, jo. Třeba říct třeba, že jak říkal pan doktor Martin Pohl, že uvedení desítek milionů 5G anten bez jediného biologického testu bezpečnosti musí být o té nejhloupější myšlence. Tak se jim snažím ocitovat některý jako lidi, co o tom ví. Jo, samozřejmě lidi, kteří nechcou ničemu věřit, tak ničemu neuvěří, ale přesto věří, že ta technologie je bezpečná, takže to je tak trochu proti řečení. Samozřejmě často taky apeluju na děti, jestli mají děti, jestli chtějí vychovat důstojně. A třeba těm mladým řeknu, k čemu je vám jako 5G stáhnou film za pár sekund, když se na ně ani za pár sekund nepodíváte, jo. Takže jsou to takové, jako se snažím ty praktické věci jim říct, říkám je to, a snažím se mít takový s nima osobní jako přístup, jo. A říct jim taky o tom, že tam jsou zdravotní a bezpečnostní rizika, jo, že naše svoboda je přece víc než kontrola z genetické úrovně. Jak nám to říká reklama, že je dobrý, když je někdo starý, že ho furt někdo monitoruje, ale tím to jenom začíná. Pochopit ty bezpečnostní rizika, že to vede vlastně k transhumanismu a člověku verze 2.0, k tomu se dostaneme později. Pak samozřejmě pochopit ty zdravotní rizika, jo, které jsou od těch nervových, včetně poškození našich mozků, jo, to už se ví od druhé světové války. Jo, že dochází k prolomení našeho hormonálního systému, jo, endokrinního, že způsobuje oxidační stres, poškození volnými radikály, jo, což je dneska taky hodně omývaný téma.
vznik rakovin vlivem umělé radiace, jo, že se DNA rozpadá na jednovláknová. Říct to třeba tím zdravotním, z toho zdravotního pohledu, a taky s tím, že třeba máme nižší mužskou a ženskou plodnost, jo, menší libido, že třeba na ty mladší se to hodí, že pak nemáte takovou chuť na sex se s testami, no, takže jim trošku jako tak trošku říct, že by měli jako zvážit některé věci. Samozřejmě ty lidi, co třeba mají rádi, že ty mladí to budou slyšet hodně, ale možná právě transpohlavní záležitosti, jo, ohledně těch jako stírání a rozplyzávání toho pohlaví, že vlastně člověk nikdo neví ani jaký je fluid vlastně, jaké má pohlaví a tak dále, tak možná snižování toho libida, to je možná i zásada právě proč to pětky je zavádět. Oni vlastně chtějí, aby lidé se přestali množit, aby se méně množili právě v rámci určité depopulace a redukce počtu obyvatel na planetě. Je to tak, jako to s tím jako souvisí úplně, jak jsi to řekl ty, a je to fakt na každého z nás, jak si to představíme, kam až to vede. Jo. Pak jsou samozřejmě účinky na mitochondrie, že vlastně tím zabijeme celý biologický život, jo, takže rozkládáme vodu, takže říkám, každý člověk má trošku jiný nastavení a zkusí to člověka poznat a podle toho potom mu říct jeho slovy, co by tak on nejvíc jako v té chvíli jako potřeboval slyšet, takže se na něho naladit, jo, takže ho sledovat a jak reaguje na ty věci. Samozřejmě je potřeba čas, protože těch věcí je hodně a je dobrý, když o tom aspoň trošku ví. My třeba se snažíme třeba mluvit, že máme děti se stejně s starýma lidma, že? A těm to třeba, když je vidíte párka, tak je jako počas se už jako změnili, takže je to jim taky dá ten prostor, aby si vlastně ty věci všechny jako tak nějak sobě uspořádali, jo? Takže na ně nespěchat, protože... Ano, po kouskách. Po kouskách jim to dávat, no. Já bych jenom možná doplnil neplýtvat energii na lidi, kteří okázale ignorují a kteří zesměšňují a kteří v podstatě vypadají, že ani nechtějí poslouchat, protože je část takových lidí, kteří nechtějí poslouchat. Ukazují na vás fakáče, prostě nechtějí vás nějakým způsobem poslouchat. Ale když já přijdu jako takový troll, úplně běžný troll, který se vyskytuje na internetu, a nemusím být ani troll, prostě jsem třeba člověk, který tomu nerozumí, přijdu teď na náš kanál Studio Tapin Radio svobodného vysílače, uslyším tam Rudu Vávru, jak povídá o 5G, a namítnu zcela pochopitelně, zcela logicky, jako člověk, který se s tím ještě nikdy nesetkal, který přijde, který se o to třeba chce zajímat, tak chce se o tom třeba něco nového dozvědět, kdy teď vlastně ruší DVBT, přichází DVBT 2 a ty televizní frekvence první a druhé pásmo, které se vyklízejí, kde přestávají vysílat DVBT a DVBT 2 se přesouvá výš a tak dále, tak ty frekvenční pásma jsou prázdná. První a druhé pásmo, televizní pásmo. Hovořím o frekvencích 700-800 MHz. A tam začnou vysílat první 5G vysílače, emitory, antény. Jaký je rozdíl mezi frekvencí, kdy vysílají signály televize, anebo vysílače, teď už 4G v podstatě, 1800, 2700, 3600 mega, 3,6 giga a tak dále, a když tam vysílá 5G. Je vlastně rozdíl mezi tím, kdy na stejné frekvenci vysílá 4G a 5G. V čem je ten rozdíl? Vlastně ještě není to mikrovlnné záření, že jo? Mikrovlnné záření až od zhruba 30 GHz po 300 GHz, to je to pásmo. Ale je to v té pulzaci. Jo. Čím větší frekvence, víc pulzu, a to je víc nebezpečný, protože na pulzaci reagují naše biologické systémy. Jo, takže v tom máte víc dat a to spotřeba, abyste měli víc dat, mohli přednášet, takže to je jednoduchá odpověď. A ještě ten nebezpečnější to 5G, že tam je to fázový pole, že tam vlastně dochází k zaplnění více těch kanálů, jo, takže vám to vlastně, zahltí všechny třeba pásma od, já nevím, třeba od 3 do 4 GHz, nebo teďka se zavádí v Česku další pásmo, myslím 24 až 25 GHz. To už se blíží těm mikrovlnám. To se blíží těm mikrovlnám, a takže on ten průmysl to dělá takhle už poslední roky stejně. Jo, a ty lidi to furt berou jako, že to je něco dobrýho, že je lepší si dát nějakou virtuální hlavu, virtuální brýle na hlavu, než třeba někoho obejmout a ztrácej kontakt mezi sebou.
To je vlastně taky velká hrozba vlastně pro celou vlastně populaci. A to je přesně ten oční kontakt, když trávíme čas venku, teď ho máme trávit co nejvíce doma, abychom se příliš jaksi nesetkávali s lidmi, nosíme roušku, to znamená úsměvy nejsou patrné na ulici. Takový ten kontakt běžný s člověkem, když máme, tak prostě všechno se vytrácí, jak si stává se z nás taková prefabrikovaná sterilní společnost. Je to tak, no jako tam my jsme to hodně rozebírali tyhle věci. Říkám, když to tak shrnu, tak je to hlavně o tom fázovém anténním poli, jo, a o tom, že vlastně je tam ta umělá inteligence a je to všechno jako propojené, to víc predikuje to, co říkáte, odhaduje, takže to je v tomto nebezpečí, to je to, jde do té bezpečnosti a že to je spojené vlastně s těma technologiemi dál až vlastně k neuropsychickým změnám nebo psychickým, fyzickým. Takže ten člověk by sám měl jako chtít to pochopit. Mně se i líbilo, jak od posledního videa, že ty lidi se trošku probudili, zaznamenal jsem to, nebo zaznamenali jsme to i na sociálních sítích, že se začaly víc ty věci jako propojovat a líp si to začínají lidi uvědomat, tak jsem moc rád a chtěl bych jako divákům poděkovat. Určitě, já se k tomu připojuju za Svobodný vysílač, my jsme také velmi rádi, doufujeme, že ten vzestupný styl a tendence bude pokračovat i dál. Druhý dotaz, zdravím, prosím vás o radu. Telefon mi při vyhledávání Wi-Fi ukazuje plný signál 5G od souseda. Kde to vzal? Jak je to škodlivé? A jak se toho zbavit? Myslel jsem, že to ještě nefunguje. Případně nějaký kontakt na někoho, s kým bych se o tom mohl poradit. Děkuji za info a za pořad. Luděk. Ještě než se dostaneme k situaci, jak takové případy řešit, tak se tě zeptám, může vůbec dnes už 5G fungovat, protože současné chytré telefony nejsou na ty frekvence a hlavně na ty speciální pakety, 5G pakety nastavené, prostě to neumí. Musí se tam nahrát nějaký firmware, nebo jak dnes už může fungovat lokální Wi-Fi 5. generace na mobilu, který to umí přijímat? Tak dneska už máte i třeba 4G plus nebo 4,5 tomu říkají. A to je vlastně softwarově definovaný rádio nebo softwarově definovaný sítě a to se dá fakt jako přehrát jako novější verzi a už to umí. Jo, samozřejmě nebo tam třeba všechny možnosti, ale to základní tam bude. Jo, takže je tam vždycky to přechodové období a v tom jsme zrovna mezi tou 4. a 5. generací. A lidé se občas spletou 5G jako Wi-Fi a 5G síť. Jo. 5G Wi-Fi nebo 6G Wi-Fi je prostě jenom ten rozsah toho 1 giga. A 5G sítě jako jsou vlastně v tom pásmu od těch 0,7 giga až po 100-300, jak do to uvádí. Jako vojenské síly to uvádí mitrové vlny až do právě těch 300 gigahertz. A tomu sousedovi samozřejmě jsou tady různý postupy, jak se s ním můžete vypořádat. Nejjednodušší s tím sousedem navázat kamarádskou diskuzi, nechat se třeba pozvat, nebo spíš ho pozvat na večeři, pozvat i jeho rodinu, zjistit, jak vlastně myslí, najít nějaký jejich slabá místa a začít jim vlastně pomalu vysvětlovat jejími slovy té rodiny o vlivu škodlivém 5G, aby vlastně v sobě vlastně ty lidi probudili diskuzi a začali o tom sami přemýšlet a sami nacházeli odpovědi. Nejprve jo. Tak nějak opatrně trošku přešlapovat, než právě najdeme tu společnou vlnu, aby nás nepovažovali hned ze začátku za nějakého mimozemšťana nebo podivína. Jo, no. Tak musíme trošku jako opatrně, právě jak říkáš, cítit se do toho člověka nějak podle jeho osobního zaměření a nastavení mu to začít vysvětlovat. Pak samozřejmě tomu sousedovi můžete dát alternativu. Jo, můžete mu říct, že přes optický kabel se může taky připojit. Může třeba použít ethernetový kabel do mobilu, takže vlastně i jeho mobil může být jako z domácího internetu, že nemusí platit za data. Jasně. Ještě to můžete zkusit také po dobrým jednou říct, můžete třeba jít k němu dom, podívat se, kde to Wi-Fi má, kde vlastně, jestli třeba poprosit ho, jestli by nemohl dát to Wi-Fi do jiného pokoje, že takhle by to bylo možná pro vás jako lepší, že by vás to tolik neohrožovalo. Jo, a nebo mu můžete aj nabídnout, že mu koupíte Wi-Fi, který má třeba menší výkon, že mu řeknete, vy máte třeba malý byt a nepotřebujete tam mít takový velký dělo, který vlastně je pro velký jako byt. Jo.
Můžete si taky pak koupit přístroj, který harmonizuje elektromagnetické pole, třeba tím, že vytváří opačné frekvence a tím neutralizuje ty špatné. Je jich víc na trhu, to závisí potom už od výrobce a jak vlastně na to jsou reference. Protože oni jsou solné lampy a ty jsou docela dobré na minimalizaci elektromagnetického smogu. Solné lampy, elektrické solné lampy, které neutralizují ten elektromagnetický smog, ale o těch přístrojích já osobně nevím, že nějaké takové existují. Já vím, že jeden je Somavedic, já jsem s ním teda neměl osobní zkušenost, ale lidé s ním jsou spokojeni. Nebo pak je nějaká BioShield, to je vlastně jako technologie nano, nebo kvantová technologie přes Nikola Teslu a jednoho researchera, jednoho vynálezce z Jugoslávie, ověřená jedním specialistou ze Švýcarska. Je to pak na každém z nás, co si jako vybere, jo. Ty nějaké cesty tady jsou, vím, že to hodně s ním dělali Rusy, takže tam je taky jeden pán, jsem zapomněl, jak se jmenuje. Takže můžete jít touhle cestou taky. Můžete jít taky tou cestou, že když zjistíte, vlastně, kde ten signál má největší sílu, tak si hod pořídíte nějaký hliník, nějakou třeba 3-metrovou nebo od až ke stropu prostě nějakou desku nebo plech, pardon, abyste vlastně jako kdyby tu celou zeď také odstínil a pokud možno to můžete svíst do země, aby se to nějak neodráželo, až to rovnou do země ten, nebo z toho můžete udělat anténu a získávat z toho taky energii a můžete to vlastně jako s tím nabíjet nějaký elektrický zařízení, jo. Takže to je se fajn, to on chlap třeba by si to dal do bytu, jo, ale teď má manželku, jo. Že to přece jenom dbá na nějaký design, než aby to vypadalo, takže to musí být docela strašný, jako jo. Jo, na stěně. Jako oplechujete celou stěnu, musíte oplechovat, nebo tím hliníkem, jo. Můžete taky natřít různou barvou, která je právě proti IMF, nebo těm elektromagnetickým poli, kterou musíte ten nátěr opakovat, protože se stírá, nebo můžete použít právě na to Wi-Fi, co je třeba těch 5-6 GHz, můžete použít látku, která v sobě má právě určitou jako strukturu, jako takové mřížky kovové nebo hliníkové a ta vlastně pochytává velký část těch jako spekter. Ale neslyšel jsem, že by to třeba fungovalo proti té nové síti, co se zavádí na 60 GHz, jo. Co je ten nový standard po Wi-Fi. A ten soused asi nebude dlouho žít, ale to je jen tak dovětek. Pak samozřejmě můžete jít i nelegální cestou, nebo víc a míň nelegální, jenom tak, aby jsme si řekli ty další možnosti. No, my samozřejmě nikoho nepodněcujeme, ale teď mě to začíná zajímat, povídej. Nikomu to nedoporučím, jen se bavíme právě o těch možnostech, je to zábavné pořád, že? Můžete třeba začít jako s bezdrátovýma útokama, jo. K tomu musíte mít jako Wi-Fi kartu, v které vlastně je monitorovací modem. Jo, třeba to umí TP-Link TL-2TVN722N, jo, který právě podporuje ten mod. A tím můžete vlastně jako toho zkoušet pomocí různých nástrojů, který jsou třeba, já používám Linux, nebo svýho času jsem používal Linux na tyto věci, protože už vlastně Wi-Fi ani nemám a mám velký zdi, takže vlastně tohle nevyužívám. Tam jsou nástroje jako Kismet, jo? Je to network, je to tool, který vlastně vám sleduje síť a analyzuje. Pak je Ghostfisher, který je oblíbený nástroj, který pomáhá vytvářet falešné bezdrátové přístupové body a později vytvářet takzvané man in the middle attack. To je vlastně, že vy se postavíte mezi to Wi-Fi a mezi toho souseda a tím pádem můžete si hrát s jeho vlastně veškerým internetovým
připojení nebo z trafik, jako co tam vlastně od něho jde, takže mu můžete takhle vlastně zrušit. Ale to je jenom signál, my ho nemůžeme rozheslovat, to by bylo daleko složitější, VPS2, že jo, takhle. Právě, že můžete, jsou ještě třeba další je Wi-Fi Lite 2, kterým vlastně je to taky nástroj, kterým útočíte na několik šifrovacích protokolů, ať je to web, VPA, VPS. A tento nástroj vám ukáže také, jaké jsou připojení klienti, což znamená, že můžete nakopnout, abyste chytli vlastně ten handshake toho Wi-Fi, jo. A tím můžete jednak pořád nakopávat, že sousedovi prostě nebude fungovat internet, že furt bude jako vypadávat, jo, takže ho to tak jako může znepříjemnit, jo, a pak vlastně řekne, já si radši koupím ten kabel. A nebo když máte štěstí, tak můžete vlastně pomocí dalších nějakých následných útoků, co vlastně tady ten Wi-Fi Lite 2 v sobě má, můžete vlastně začít ty hesla krekovat, no jako, že máte třeba slovník, když máte slovník jako těch defaultních hesel, co vlastně je od toho vašeho providera, poskytovatele internetu, tak většina lidí si ty defaultní hesla nemění a oni se dají sehnat tady ty různé slovníky na netu, dají se sehnat i různé další slovníky, kde dochází k třeba spojení českých a anglických slov a písmen a dalších znaků. A můžete mít takhle vlastně svůj slovníček, kde vlastně to postavíte proti tomu a můžete to vlastně pak různě jako zkoušet vlastně najít to heslo a ano, pak vlastně ano. Máte zprávu na tou jeho Wi-Fi. Jo. Jasně, ale to už jsou přece jenom vysoce profesionální záležitosti, pojďme od nich kousek poodstoupit. Přece jenom a samozřejmě nikomu ještě jednou zopakujeme a zdůrazňujeme, nikomu nedoporučujeme, aby to prováděl, protože to jsou nelegální záležitosti. Jenom prostě prezentujeme škálu těch možností, které jsou k dispozici a na které si musíme dávat pozor. Nicméně, my se tady bavíme o sousedovi, který může mít 5G anténu. To jsme si říkali, jaký rozdíl mezi 5G Wi-Fi, že to není to samé jako 5G, přímo signál páté generace. Když je těsně kousek vedle nás, pálí to k nám. Je to něco podobného, jako když hodí do krbu nějaké svinstvo, které kouří, pálí. Je to takový ten hnusný, štiplavý kouř, teď na podzim a v zimě to budeme cítit v některých oblastech. A musíme ho čichat, zamoří nám celý byt, když větráme. A v podstatě mikrovlnné záření je něco podobného, akorát, že je neviditelný ten signál. Nezachytíme ho nosem, necítíme ho. Fajn. Když si to chce smažit, OK, ale jde to bohužel i k nám, stejně jako různé telekomunikační věže, které už se testují v Kolíně, v Praze a v dalších 5 městech klíčových pilotních, jak jsme brali ty projekty. Není to boj s větrnými mlýny, protože my třeba ani nemusíme poznat tu 5G anténu, protože pokud to tam není napsané, že to je 5G, tak my to vlastně nemusíme poznat. Můžete mít měřák, který třeba vám to do těch 10 GHz jako změří, ale potom vlastně to moc nepoznáte, protože takový měřák ani nejsou. A když si myslíte, že ten soused to fakt má, tak můžete ještě použít jednu nelegální věc, že si můžete vlastně buď udělat zařízení, které produkuje elektromagnetické pulzy, nebo možná i někde objednat na netu, nebo si ho můžete udělat v podstatě jednoduše, když máte nějaký taser, nějaký paralyzér, který vlastně dává vysoké napětí a pak tam vlastně přidáte jenom vlastně jednoduchý obvod. Je tam cívka kapacitor, to je videa třeba How to make pocket EMP, kde se to vlastně jednoznačně vysvětluje, tak si můžete udělat takovou svou obdobu svého elektromagnetického zařízení a tím vyšlete puls a vlastně dojde k tomu, že vlastně k poškození těch většiny elektronických zařízení. Takže to jsou 5G antény, Wi-Fi zařízení, jo, takže možná poškodíte i televizi. U toho byste si měl dávat pozor, že můžete vlastně poškodit i své zařízení. Dělat určitě jako s bělým vědomím. A když vlastně jako stačí si koupit v podstatě nějaký jako drát a tím větší vlastně ta cívka, ten kapacitor na, tak vlastně můžete si vytvářet větší a větší jako pole. Je to v podstatě jenom pak o tom, kolik chcete namotat jako těch jak moc chcete namotat tu cívku, jako kolik tam má být těch
motání. Jo, a takže to jsou takové jako nelegální cesty, jo, vždycky je potřeba dát to dávat pozor a mít to jako, že to, mít to jako na paměti. Samozřejmě můžete i tou legální cestou, můžete ho zažalovat, ale jelikož právě ty směrnice nejsou postaveny teďka na bezpečnost těch lidí, tak pokud nepřijde nějaká změna toho systému, tak vlastně vám to zhodí ze stolu, nebo vám to skončí třeba na policejním prezidiu nebo u státního zástupce. Pak se samozřejmě můžete soudit, ale pak to máte první, druhá instance a je to hodně času, takže to je možná pak lepší se přestěhovat, když ten soused je fakt urputnej a nechce ani potom, když mu tam zhořá půlku baráku, odejít, tak nebo přestat dělat tu činnost. Tak ale to samozřejmě je řešení skutečné, protože to se může vyskytnout kdekoliv jinde, takže jsme se hnali od čerta k ďáblu a stěhovali se pořád někde. To nevím, jestli je takové dobré řešení, zvlášť když máme třeba nabít hypotéku nebo na barák hypotéku, musíme jich splácet. Odstěhování to je hodně, řekněme, hodně radikální řešení pro nás. No. Já jsem to řešil tak, mám taky hypotéku 4 roky, tak já jsem to řešil tím, že mám jako velký zdivo. Novostavby jsou ideální k tomu. No, já mám barák, nebo ne barák, bytovku, která je vlastně 20 let stará, má jako cihlu. To je poctivý, jasně. Jo, takže to je takový jako uvažovat trošku dopředu. Samozřejmě já jsem se vydal tou cestou, že jsem chtěl vlastně jako to šířit všema směrami a v širším okruhu sousedek a sousedů, protože jsem si uvědomoval vlastně to nebezpečí nás všech, takže to byla moje cesta, takže kdo chce jako pomoct, tak vlastně může, ať jsou to doktoři, ať jsou to právníci, učitelé, kdokoliv vlastně může jako pomáhat a šířit tu informaci. Tomu se ještě dostaneme taky, myslím, později. To je asi tak k tomu sousedovi. Určitě. Sousedy a sousedky zdravíme, přejeme všem krásný, příjemný večer, když na tom internetu, v tom virtuálním prostoru se to tak trochu stírá, kdo je soused a kdo je sousedka. Tady jsme sousedi všichni, všichni spolu sousedíme a všichni spolu nějakým způsobem vycházíme. Aspoň u nás na kanále YouTube, kde prosím komentujte, pokud vás něco zajímá ohledně toho, o čem si právě povídáme. A zohledníme třeba vaše dotazy v příštím vysílání. Rudolf Vávra ze Stop 5GCZ je naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu a zdraví Vítek. Písnička je na cestě, po ní pokračujeme. Máme po písničce, zdravím vás opět ze Svobodného vysílače. Naším hostem je Rudolf Vávra ze 105GCZ, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Jdeme na další dotaz, celkem takový trefný komentář od posluchače MTO. Podle toho i filmaři, umělá inteligence, filmy jako Vyměřený čas a jiné podobné. Zase takové sci-fi není, že? Zastavme to, nenechejte se čipovat a být majetkem Billa Gatese a podobných, jinak se z nás a z našich dětí stanou jenom loutky bez vlastní vůle a rozumu. Konec citace. To nás přivádí k otázce programovacích filmů. Myslíš, že některé americké filmy z hollywoodské produkce v sobě nesou vzkaz vývoje v rámci umělé inteligence a dalších prvků v budoucnosti, že jde o vyslaný vzkaz nikoli jako Jules Verne, třeba v minulosti, který bájil o cesty na měsíc nebo podmořských ponorkách a za 100 let se to splnilo. V jeho případě to ale byla čistá fikce v podstatě. Je tu nějaký rozdíl s těmi filmy z Hollywoodu, které ukazují budoucnost a vysílají určitá, řekněme, bychom poselství? Tak oni tady ty podprahové jako, nebo práci s podprahovým vědomí už používají hodně dlouho. Když se vrátím tomu Hollywoodu, tak je to třeba v prvním dílu Matrixu z roku 1999, když byl vlastně Neo u výslechu s agentem Smith, který vlastně prochází jeho složku, tak je tam vidět vlastně ta jeho občanka, kde je datum expirace 9.11.2001 a napsáno Capital City. Jo, takže vlastně to bylo 9-11, že? 2001, vlastně v Matrixu už to vlastně bylo v roce 1999, o 2 roky dřív. Jo, pak třeba i ve filmu Lost Highway z roku 1997 od Davida Lynch, můžete vidět jednu postavu, vlastně, který je tam v tom filmu takový muž s bílou maskou, který vlastně jinými slovy dělá vlastně toho programátora té mysli. To vede k vlastně projektům MK Ultra a Monarch,
což je vlastně jeden z nejvíc projektů, co v Hollywoodu. Jo, to je takový jako skrytý tajemství, že tam vlastně všechny ty hvězdy nebo většina těch hvězd o tom ví a hodně z nich je právě zneužita právě k tady těm různým nekalým praktikám. Ono to jde zpátky i k Disney. Když se podíváte na některé ty kreslené seriály, tak tam uvidíte, že tam vlastně je nějaká animovaná kreslená postavička a to tělo té animované postavičky vypadá jako penis. Jo. Takže je to takový, jako potom to jde do té dětské pornografie, pedofilie a vidíte to už vlastně jasně. Už před 50-70 rokama. Takže v tom jako průmyslu, v tom Hollywoodu je tohle hodně zakořeněný a je to hodně jako velký problém. Pár lidí už se o tom snažilo mluvit. Vím, že o tom mluvil, on hrál v tom já jsem zapomněl to jeho jméno, Mel Gibson, vím, že o tom mluvil, že se snažil to částečně jako zveřejnit tyto věci, ono se o tom těžko mluví, jo, protože to souvisí s tím adrenochromem, jak je to taková jako kdyby měna v Hollywoodu a je to vlastně hodně jako, že člověk jde takový to jak Alenka v Říši divu a je to hodně špatný, jo. A samozřejmě, když jdeme k té historii ještě, aby jsme jako viděli trošku ten rozsah, přesah, tak třeba ta MK Ultra, ta vznikla už vlastně v 50. letech a myslím, že v roce 75 byla rozkryta několika různýma agenturama, které vlastně řekli, že to bylo vlastně protiprávní. A přestali s tím, nebo spíš vlastně udělali nový program, který se jmenoval právě ten Monarch. Ale tady to prediktivní programování bylo použitý i třeba v románu, vlastně, který se jmenoval The Wreck of the Titan, který vyšel v roce 1898, napsal ho Morgan Robertson. A ten vlastně přesně popsal vlastně to, co se pak stalo Titaniku 1912, o 14 let později. Jo, že se potopila stejně zhruba velká loď, akorát se jinak jmenovalo Titan a Titanic, že v severním Atlantinku vlastně do něj narazil ledovec. To bylo vlastně i v tom románu, i pak v té zkreslené verzi kolem Titaniku, který hlavně sloužil k tomu, aby se pak zavedl FED a vlastně na tom Titaniku zemřeli 3-4 boháči, kteří nesouhlasí s tím, aby se zavedl právě tady ta Světová banka. Jo, takže vidíte tady to prediktivní programování napříč jako historii. Pak třeba práce Nikola Tesly, doktora Elena Fraje, doktora Michala Persingera. Vlastně Nikola Tesla už ve 20. letech 20. století už to hodně vlastně rozšířil a vlastně on se s tím aj sám léčil. On nejen, že používal elektromagnetické vlny, ale i skalární vlny. Pak na to navázali Japonci a Němci ve druhé světové válce, kteří vlastně zjistili, že vlny od 2 metrů do 60 cm způsobovaly krvácení v plicích a přičemž vlny kratší než 2 metry ničily mozkové buňky. Pak právě třeba Andrej Pucharič pro CIA v roce 1954 zkoumal účinky LSD a vlivu elektrod na člověka, jo, a to byli různí lidi z armády, z Kanady, z Ameriky, děti, že to byly prostě různý jako skupiny lidí, to byly miliony lidí za ty desetiletí. Třeba ten doktor Ellen Fry v roce 1958 objevil, že lidský sluchový systém reaguje na elektromagnetickou energii v rozsahu radiofrekvenčního spektra o nízkém výkonu pod úrovní nutnou pro biologické poškození, což vlastně třeba uvádí FCC a jo, takže co nás jako má chránit a nechrání. Ten doktor Ellen Fry taky synchronizoval pulzní mikrovlny se srdečním rytmem žabího srdce a toto srdce přestalo tlouct. To se může stát i lidem, že dochází právě k té synchronicitě.
a ta může fungovat dobrým i špatným. A vlastně to je stejně, když máte třeba vlastně skleničku, tak vám může prasknout, když tam vlastně ten zdroj a cíl je na stejné frekvenci. Pak vlastně experimentoval s těma mikrovlnama a snažil se také převést mluvené slovo přímo do sluchového kortexu prostřednictvím pulzního mikrovlnného analogu. Takže vlastně jako to pak je známo jako Freyovo slyšení. To pak takže my to může... obyčejným sluchem neslyšíme a přesto se nám ta slova, která jsou vysílána, vrhí do mozku, jakým si způsobem zpracuje to. Ano, máte mikrovlnné slyšení. V tom vlastně i potom souvisí, aj, jak říká Elon Musk, to Neuralink, že vlastně můžete poslouchat hudbu bez toho, abyste měli sluchátka. To vede jako k tomu transhumanismu, že vlastně člověk pak může i jako začít vidět, jo, že to jsou taky vlastně všechno elektro, nějaký impulzy do hlavy, ale pak pokud tady ta změna nepřijde jako z ducha, z duše, tak vlastně jak vím, co vidím nebo slyším, je jako ta správná realita, ne zase jenom nějaká realita v realitě. Takže tyto věci se dají použít v tom dobrým taky. Takže jako jenom jak ty lidi to vezmou. A když víc lidí se jako probudí, to bylo taky v těch komentářech, jak to zastavit a všechno, když vlastně ta většina bude probuzená, tak se pak stanou jako v podstatě věci a lidi, co nebyli schopni slyšet, vidět, tak najednou uvidí. Takže já si myslím, že jsou tam zajímavé jako aspekty na obě dvě strany. Jo. No je právě ještě špatné v těch filmech, nebo špatné, možná takové nepředložené, kdy my asi nemůžeme poskytnout divákům nějaká doporučení, jak rozšifrovat ty signály, které tam jsou očividné v těch filmech předem. My po těch filmech kráčíme, až když se ta událost stala, přihodila a potom vlastně zjišťujeme, a vlastně ono před 5-10 lety to nějaký film předpovídal, my jsme si toho tehdy ještě nevšimli. To znamená, že my to potom můžeme dešifrovat ex post, až se ta událost přihodí, ale v podstatě předem to nemůžeme jaksi rozpoznat. To asi dokáže jenom pár nějakých vyvolených, že? Pro které ty signály jsou jakoby určené těmi režiséry nebo scénáristy, nebo kdo tam ty signály různé vkládá, tak Walt Disney je tím známý třeba. To je právě taky, proč se oni jmenují ilumináti, nebo některé té skupiny, že jsou vlastně jako ilumináti, že jsou ti, co jako jsou osvětlení, jo. A jako v tom průmyslu to můžeme vidět i třeba na patentu US 65061482B2, který je vlastně patent z roku 2001, který říká, že televize nebo jakýkoliv elektromagnetický zařízení je schopné vysílat a vysílají elektromagnetické pole, které můžou měnit nervovou soustavu diváka. Jo? Protože jsou to kmitočty blízké 0,5 Hz nebo 2,4 Hz, to jsou ty úplně ty dlouhé vlny. Uh-huh. A v této vlastně to delta pásmo, jak jsme se o tom taky bavili, že tím vlastně, když se s tím hraje, tak pak vzniká agrese u těch vojáků. Ano, ano, ano. A vlastně dochází potom k senzorické rezonanci. A ty vlastně mnoho těch počítačových monitorů, televizí, mobilů vlastně vytváří právě ty pulzní signály, vlastně emitují. A to tím vlastně jako se nalaďuje právě na tady ty delta vlny a tím to vlastně oni dokážou vlastně toho člověka manipulovat. Jo, takže vlastně ten člověk potom vlastně nevnímá okolí a jenom prostě ani neví na co se dívá, jenom se dívá na tu televizi. Jo, a to má všechno právě kořeny vlastně v tom jako začátku 20. století, nebo ještě práce Michala Persingera, který to dělal 40 let pro Pentagon, NASA a námořnictvo. A ten třeba říká, že lidský zážitek Boha lze vygenerovat v rámci procesu a nemá to nic společného s tím, jestli Bůh je nebo není. Jo, takže dneska se tohle všechno, tady ta znalost se převádí do těch jako mobilů, 5G sítí, které mají právě ten datovou schopnost to, ty data přenášet. Jo. Samozřejmě MK Ultra vlastně vytvářeli i taky toho mančurinského kandidáta, že vlastně člověk, který byl třeba v tomhle programu, tak on byl hodně týraný.
právě nejvíc byly ty ranní děti, protože ty měli největší schopnost se rozvojit osobnost. Jo, že vlastně u nich dochází, když jsou jako mučení, tak vlastně člověk se s tím nechce jako spojit nebo s tím mučením, takže vlastně přepne a vlastně pak to vytěsní jako z hlavy a tím vlastně vytváří druhý alter ergo nebo i víc alter ek. A tyto alter ega se pak dají různě spouštět přes různý věmy, ať ten člověk to vidí nebo nevidí a tím pádem vlastně on si pak ani nic nepamatuje. A to jde zpátky třeba k tomu filmu od toho Davida Lynche, to Lost Highway. Že to byl vlastně člověk, který byl také pod tímhle programem a ho prostě něco aktivovalo a on přepl právě do toho druhého alter ega a pak si vlastně nic nepamatoval. Jo, a to není totéž jako schizofrenie? Je to v podstatě jako té řízená schizofrenie. Jo, to vlastně schizofrenie jsou taky různý druhy, že buď ty alter ega o sobě ví nebo neví. A když o sobě neví, tak ten člověk jedná jako dvě osobnosti. Většinou jsou to osobnosti, které jsou protichůdné, nebo můžou být hodně protichůdné. Rozumím. Že mi těch osobností víc a vlastně oni vlastně žijou nezávisle na sobě. Jo, takže ten člověk vůbec třeba nemusí spát a může mít dva životy a jsou tam různý jako stupně té schizofrenie, ale takhle vlastně vy to můžete programově udělat. To určitě, ale ten člověk by asi zemřel na vyčerpanost, celkovou vyčerpanost organismu, to nelze asi takto do nekonečna. S tím se má hodně dělal doktor Green alias Mengele a ten vlastně jako zkoušel, jak dlouho může ten člověk jako vydržet bez spánku a to je v řádově několika dnů nebo týdnů nebo měsíců, přesně jsem zapomněl, ale po určité době ten člověk začne úplně jako jednak přestane myslet a pak vyčerpání umře. Jo. A to vlastně všechno bylo do těch třeba roku 75, jo, kdy vlastně byla i třeba tou Rockefellerovou komisí vlastně ten program MK Ultra zrušen, to si najdete o tom na webu, na wiki. A pak to šlo akorát jako do toho programu Monarch, který byl ještě v tom zvláštní, že víc pracoval i se satanským jako rituálemi, které jsou založeny taky na symbolech a právě tou disociativní poruchou. Jo, to jsem chtěl říct. Ano. Která právě využívá kombinaci psychologie, neurověd a okultních rituálů k tomu, aby vlastně v tom těle nebo v tom člověka v té mysli vytvořila určitý obrazy a vytváření, vlastně tím dochází k vytváření otroků. Ať už těch sexuálních, což vidíte hodně v tom Hollywoodu, že tam jsou hodně těch různých znaků, ať už je to od Madony, hodně zpěváků to používalo, ale i hodně herců, ať už je to i třeba slavný Tom Hanks, ten taky v tom jede, nebo i John Depp, takže ty lidi, ty herci, kteří jste měli jako, nebo jako rádi, tak se o nich jako postupem času dozvíte hodně špatné věci, co dělali. Pojďme do toho, abychom stíhali opravdu i další dotazy. No. Slávka Kleštincová, vďaka za to, že nás informujete. Velmi podnětné, snad i s tím Mekčeňom, jsem to přečetl správně. Zdravíme paní Slávku na Slovensko. Posíláme pozdravy také Marcele Konečné. Denně mi dodáváte sílu bojovat i maličkostma proti tomuto zhýralému systému. Moc vám děkuji za každodenní dodání energie, pozitivního myšlení a víru v to, že nás je většina, ne menšina. Moc krát děkuji za cenné informace. Také děkujeme paní Marcele i dalším posluchačům Snedrovi 11, Jiřímu B, co tady čtu, Heleně Karáskové, Dáše Preiknerové, zdravíme Luboše TT, Moniku Pernicovou, Summer Rikurikia, dále Eva Simoničová se pozastavuje nad tím, že to všechno, o čem jsme hovořili teď i v předchozím pořadu, už víme a ptá se, jak dál, jak zůstat v té harmonii s přírodou, podobným způsobem na to reaguje třeba Daniela Kadlecová, která nám děkuje za skvělý pořad, ale láme hůl nad tím, že to těžko někdo zvrátí. Než ti předám slovo, tak na to bych rád odpověděl, já nemám rád takové ty příliš ezoterické poučky, ale něco, co je konkrétní, co lze vědecky odůvodnit, právě o tom jsme se bavili v předchozích minutách. A jedním takovým mým doporučením
jim je očistit domácnost od co největšího množství Wi-Fi signálu. My jsme to tady v podstatě i načili v našem prvním vstupu, hovořil si o tom velmi obšírně, proč mít zapnutý Bluetooth na notebookích defaultně nebo na chytrých telefonech defaultně. Je tam zapnuté Bluetooth, můžeme ho vypnout. Proč mít bezdrátová sluchátka, nebo Bluetooth sluchátka, nebo Bluetooth reproduktory, bezdrátovou myš, bezdrátovou klávesnici, Wi-Fi router vytuněný na maximální výkon, pokud bydlíme v bytě nebo v paneláku, nebo novostavbě, stačí Wi-Fi router nastavit na low, čili nejnižší signál, a nebudeme mít ve vedlejší místnosti 99% signálu, ale 96% nebo 95% signálu, to vůbec nic nemění, žádný problém. V baráku s tlustými stěnami je to samozřejmě něco trošku jiného, že na druhou stranu bychom tam dosáhli. Prostě neperme do sebe více kumulovaných signálů na jednom místě, než je opravdu potřeba. Mějme všechno na kabel, co nejvíce věcí na kabel. Jasně, je to samozřejmě nepohodlné tahat kabely všude, ale to definuje právě ten náš přístup a princip našeho přístupu k životu a našemu zdraví v podstatě. Jestli budeme chvíli frflat a reptat nad kabelem ze začátku, anebo jestli zvolíme sice jednodušší a pohodlnější bezdrátové řešení, další z mnoha bezdrátových zařízení v domácnosti. A nebo jestli hold na tom začátku natáhneme kabel do vedlejší místnosti. Třeba je to na každém z nás. Stačí nám klasická Wi-Fi, signál telefonu, signál do notebooku, z domácí Wi-Fi a šmitec. Nebudeme žít zase v pravěku, jo, nebo v jeskyni, to nikdo nechce. Já mám rád svůj komfort, svoje pohodlí, samozřejmě, ale když to jde řešit přes kabel nebo přes drát, tak proč spát do naší domácnosti zase další a další bezdrátové řešení? Co bys ty, Rudo, poradil na to, jak zůstat v té, pokud možno maximální nebo co největší harmonii s přírodou uprostřed třeba hustě zastavěných aglomerací? Ty jsi to jako hodně jako tak zesumarizoval. Vlastně řekl to důležité, že zbavit se toho elektromagnetického nečistého záření, který je všude kolem nás. Nepodporovat to. Chodit pokud možno do lesa, udělat si doma nějakou malou zahrádku, radovat se z malých věcí, udělat si doma čisto. A dělat tady ty jednoduché věci, jo, protože co přijímáme, tím se stáváme a platí to na všech úrovních, ať už fyzická nebo ta nefyzická. A je to o tom vyčistit si své vibrace, energie a frekvence a tím vlastně dochází k harmonii a to třeba nádherně ukazuje i třeba čísla, jo, pro mě třeba čísla živý, pochopit to, ty vlastně i ty přesahy, že a spojit vlastně to nefyzično-fyzično a na to já třeba jako hodně rád používám matematiku a je třeba nová matematika nebo staronová matematika, která je založená na Vortexu, to je Vortex Based Mathematics a tato matika je odlišná od té klasické v tom, že vlastně ty čísla jsou vlastně živá, že dochází že ty čísla přebírají určitou symboliku a je to potom vidět v určité jako mřížce energetické a pak už vlastně ty čísla nejsou dál náhodný, ale jsou vlastně, protože všechno vychází z ekvilibria nekonečné harmonie a vlastně pak jsou reprezentací těch jako jevů a tím vlastně jsou, vlastně se stávají živa a dá se to celý vlastně ten matrix, kterým žijem, se dá vlastně přepsat do čísel. A z našeho pohledu má velký vliv devítka. To třeba říkal Nikola Tesla, kdybyste viděli jen velikost čísel 3, 6 a 9, měli byste klíček vesmíru. To taky může vést, proč se třeba ve škole učí o kruhu. Že víte, že kruh má 360 stupňů, ale málo lidí jako vám už vysvětlí, proč zrovna 360, proč ne zrovna 380 nebo 390. A to souvisí s takzvanou ciferací. A ciferace je pojem z oblasti aritmetiky. A označují zobrazení, které každému přirozenému číslu přiřazuje jednociferné číslo. Mám-li třeba číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak sečtu všechny čísla 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6. To mi dá dohromady 21. Jo. A tohle číslo, abych furt nemám totiž jedno číslo, tak si ho můžu zase rozložit na číslo 2 a 1. A to, když zase sečtu, tak je to 2 plus 1 a vyjde mě výsledné číslo 3. A to je potom vlastně ta ciferace toho původního čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, to je, jo.
A v případě třeba 360 to udělám tak, že sečtu číslo 3 plus 6 a to mě dá 9. A devítka je vlastně poslední číslo desítkové soustavě v našem dekadické soustavě. A tím je zvláštní. Jako někdo říká, že devítka je číslo vesmíru. A má mnoho zajímavých vlastností. Můžete třeba najít skrytou devítku ve Fibonacciho sekvenci. Fibonacciho sekvence je vlastně kód, to je ta dynamika, podle které vlastně tvoří celá příroda, jak je vlastně vytvořený lidský tělo, jak si každá buňka vlastně tuhle informaci jako uchovává a pak dokáže tvořit větší celky. A uvnitř vlastně tady té Fibonacciho sekvence je ještě jedna sekvence, která je právě založená na devítce. To je právě, když vlastně každých 12 čísel té Fibonacciho sekvence, když dáte právě do té ciferace, tak vám každých 12 čísel se začne opakovat a vždycky skončíte devítkou. A v každém tom kroku vlastně máte prvních 12 těch čísel a pak máte 24, což je párový. A takže vlastně tom 24. číslo máte taky devítku a tady ty prvních 12 a druhých 12 je k sobě párový a vlastně v každém řádku potom vlastně, když se čtete, tak vám to dá vlastně, když se čtete řádek 12 a 24, tak vám to dá číslo 18 a je to zase 1 plus 8 a je 9. A takhle vlastně i v tom třeba prvním mám 13, tak vám to dá 1 a 8, protože první číslo Fibonacciho sekvence je 1. A pak to 13. po té ciferace 8 a zase vám to dá 9. Takže v tomhle pohledu dochází k tomu, že ta příroda ví v každém kroku, jestli je harmonická nebo neharmonická. Jo. Stejně ta devítka je vidět i v Davidově hvězdě. Jo. Pak právě, když člověk pozná tu vortex-based matematiku, matika založená na vortexu, tak vlastně vám to vlastně vytváří takový jako energetický jako schéma a začne se vám to vlastně všechno zobrazovat a spojovat. A v tom vlastně začnete vidět tu harmonii, že to není nic jako náhodného ten svět, ale že to je jako podle určitého jako vzorce. Můžete říct i něco z naší historie, jak třeba říkal učitel národů Jan Amos Komenský, který napsal třeba Labirint Setára i srdce, který vlastně popisuje taky cestu jako peklem na zemi. On byl vyhnanec, že tady odešel po bitvě na Bílé hoře, myslím, 1620. A došel až vlastně k té spirituální cestě. Jo, je to taky kniha pro každého vlastně člověka. Je to taky kniha zasvěcení. Jo. A Jan Komenský taky říkal, že opakování je matkou moudrosti. Jo. To vlastně se zase dostáváme třeba i do těch rezonancí, že vlastně, když jsme z rezonancí jako s tou moudrostí, s okolím, tak dochází k harmonii a můžeme vlastně vlastně poznáváme svoje a malé a velké ekvilibrium a tím vlastně se nalaďujeme na celý svůj nebo široký časoprostor. Takže to pak vede vlastně k těm a i těm technologiím, které se mají teďka dostat do širšího povědomí více lidí a pochopit trošku ty spojené jako věci, co to všechno spojují, že není rozdíl mezi fyzickým a nefyzickým. Stejně tak, když přijdete k těm číslům, tak si můžete říct, že dřív byla hudba laděna na 432 Hz. To zase, když se čtete 4 plus 3 plus 2 je 9. Jo, to bylo vlastně prostřední C a to vlastně nacisti nebo v roce nějakých 1940 změnili na 440, podle které se vlastně jako dneska ladí většina hudby. Jo. A to vlastně už není harmonický, už je to těch 440 a sám to rozlaďuje vlastně ty jemný vibrace, co jsou na těch buňkách a v tom nanom rozměru. Takže vlastně v tomhle najít tu harmonii můžete právě v tom, že si spojíte vlastně ty světy, co jsou vlastně a nebudete pak rozlišovat mezi tím, co je fyziční, nefyziční, protože to je jenom koncept, jestli to je fyziční, nefyziční. Poznat to vlastně osobně a hrát si takhle s těma věcma, protože každý člověk je jiný a každý to potřebuje slyšet z různýho jako úhlu.
Proto je třeba dobrý ještě se na to podívat a i z té jazykovědy. Když se podíváte třeba na naše předky, tak oni nám vlastně zanechali řeč a jazyk. A když si třeba podíváte na slovo rod, že jo, jako máte rod, o to máte rodina, o to máte národ, porod, jo, narození. Jo, takže vlastně tam se to všechno jako přes ten rod spojuje. Takže v tomhle jako by se měli taky mít nějakou jako úctu a vrátit se, a to nám třeba taky dodá nějakou harmonii. Jo. Můžete samozřejmě harmonizovat svý tělo i přes fyzické tělo. Jo, že vlastně když už já třeba, když to mám někdy hodně, tak já mám doma dřevěnýho panáka asi 1,80 m, a když mám ho teda metr od postele a žena občas, už si na to zvykla, už nevyvádí, ale občas do toho panáku jako mlátím tak, že mě prostě bolí ruce, někdy zavřu aj oči a jenom prostě vnímám ten pohyb a tím vlastně se jako kdyby přepnu a vlastně se zase uzemním a najdu vlastně ten svůj střed. Takže těch cest, jak se harmonizovat v tom městském životu, kde třeba člověk nemůže jít do té přírody, tak třeba i někdy pomáhá pes, my máme malýho pejska, jo, takže s ním jako chodit ven, že třeba člověk nechce jako být doma, ale ten pes ho donutí, že musí aspoň dvakrát, třikrát jít na čerstvý vzduch. Jak v podstatě stmelí tu svou energii nebo tu svou touhu nějakým způsobem se uzemnit do jakékoliv předmětu nebo živého tvora, do kterého zrovna chce. Je to rozhodně lepší tu svou energii nějakým způsobem se uzemnit na dřevěného panáka, než přijít nalitý z hospody a uzemnit se na své ženě. Takže myslím, že tvoje žena může být ráda, že máš toho dřevěného panáka. Jo, ona si zvykla, i kluk už to dělá, takže už to děláme všichni, takže on je malej sice, ale jako vždycky dělá a má mě furt za vzor, že říká, to jak když jsme viděli nějakou postavičku a tam měl také ruce jako v pěst, tak to je tata, že jsem z toho byl jako šťastný. No, ale aby si s ním třeba nevyvolávalo agresi, aby třeba sociálka se o to začala zajímat, jo. To ne, to je jako cílený, to právě to je rozdíl v tom, že tu energii, jako když člověk sobě má, tak ho dokáže jako kdyby s ní pracovat a není to právě ta agrese, která je vlastně ta nekontrolovaná, ta energie, jo. Takže to je vlastně jako jenom o tom přístupu k těm věcem. Samozřejmě udělat si doma hezky, příjemně, aby člověk jako byl v té harmonii, no, takže je to o každém z nás, každý jsme jiný. Tu domácnost v podstatě energeticky si nastavit nějakým způsobem, vyladit tak, aby se člověk cítil opravdu pohodlně, aby opravdu věděl, že je doma, že se cítí v pořádku a nic na něj nebude útočit energeticky ani nějakým jiným nepříjemně mentálním způsobem. Psychologicky se prostě bude cítit vybalancovaně, vyrovnaně. Zahrajeme si písničku, potom půjdeme k dalším dotazům. Rudolf Vávra ze 105G.cz je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer, příjemný poslech. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu Rudolf Vávra ze 105G.cz. Jolka Jol, další dotaz. Jolka Jol tak trochu skepticky namítá, že nejdřív se musí nakoupit zbraně, potom poslat něco migrantům a pak možná li něco zbyde do kapsy lobbystům. To vidíme možná, jaký teatr a řeš se rozpoutala kvůli uslintané jednorázové 5000 jako kompenzaci pro zvýšené náklady spojené s covidem našim seniorům a invalidům. Jo. A jak některé politické partaje vřeští jako pominuté, doslova jako pominuté, že je to nesystémové, ale miliard ty korun na podporu solární energie formou dotované ceny solární elektřiny, státem dotované solární elektřiny, na výstavbu 5G vysílačů, třeba desítky miliard na americké vrtulníky, třeba to je v pořádku, to jsou systémové investice, to je dobrá investice, to je určitě pro naše blaho. Ale investovat do lidí, to je pro některé partaje ztrátová investice. Hold, každý má ty priority malinko trošičku někde jinde. Tak ty priority, do čeho třeba dává ten stát ty peníze, to je jako náhodně velkou debatu. Když třeba si vezmeme ten klasický případ, jak byl z 9.11.2001, tak vlastně den předtím došlo k tomu, že tam byl vlastně schodek v rozpočtu a Pentagon nedokázal vysvětlit, kam zmizlo 21 bilionů dolarů, což je vlastně číslo, to je 12 nul, jo, 21 a 12 nul, takže v dolarech je to. A nebyli schopni se dopočítat auditoři Pentagonu.
tak si říkám, kam tyhle peníze jako zmizely, jo. Pardon, to bylo za rok 2000, to bylo od roku, to bylo asi za 10 let, těch od roku 1998 až do roku 2015 bylo těch 21 bilionů, pardon. Ale za ten rok 2001 to bylo jenom 2,3 bilionů dolarů, ale furt je to těch 12 milionů. A to vlastně říkali a vlastní auditoři právě to DOD, což je ten Department of Defense, a potom, aby vlastně tady tu zprávu překryli, tak jde na to, spadly dvojčata, že? A pak byla ta válka proti terorismu. Ano. A takže a potom se nikdo nepídil, kam zmizlo vlastně za těch 15 let těch 21 bilionů dolarů, že? Tak si můžeš představit vlastně ten vojensko-průmyslový komplex, kdyby najednou přestaly probíhat války, a víš, že to zní tak trošku levičácky, jo. Ale logicky, kdyby přestalo napětí, přestala nevraživost, přestalo vystrašování proti, nevím, Rusku, Číně, komukoliv, vojensko-průmyslový komplex by najednou neměl kam investovat, protože by nebylo potřeba investovat tolik peněz do vývoje nových zbraňových systémů, co by najednou dělali. A ty peníze, které by stát ušetřil, tak najednou by byly plonkové. A co s nimi? No tak investovat do lidí. Lidi by byli vyrovnanější, lidi by byli spokojenější. A to právě ty vlády nemohou dopustit, protože oni potřebují lidech neustále udržovat jakési napětí tím, že budeme poštvávat jeden národ proti druhému národu, proti Rusku anebo proti Číně a tak dále. A tím pádem lidem odvedeme pozornost, zaplevelíme jim hlavu něčím nepodstatným, nějakým balastem, že Čína je nebezpečná nebo Rusko je nebezpečné. Každá velmoc si chrání svoje zájmy, stejně jako Spojené státy americké, prostě kdokoliv. A tímto neustálým rozmícháváním napětí v podstatě v lidech udržujeme tu nespokojenost, tu agresi, to napětí. Jo? A kdyby najednou to všechno pominulo, kdyby to všechno zmizelo, tak lidé by byli spokojenější, začali by víc přemýšlet. A ty peníze, které najednou by byly plonkové, které by nebyly investované do těch zbraní, do těch zbraňových systémů, do vývoje nových zbraní, co s nimi? Tak by se investovaly do lidí. A to je asi právě špatně. Jo, no, ono právě to investuje právě buď do těch různých válek, nebo i do té infrastruktury, jo, třeba když máte NORAD, což je severoamerické velitelské protizvučné obrany, který se nachází hluboko v horách, aha, a pak jdete, který je to spojený od Nového Mexika a jsou tunely, které jsou až k denverskému letišti v Wyomingu. Takže je to celá jako síť, která jako se budovala třeba od roku 1961. Jo, takže to je fakt enormní vlastně úsilí a proto vlastně tam teče jako tolik peněz, jo, protože 21 bilionů dolarů, tím si zaplatíte nejenom jednu válku, ale tím si zaplatíte jako strašně moc věcí. A hodně peněz šlo právě i do toho Secret Space program, jo? Což vlastně dneska, když si to podíváte, Trump udělal tu, že máme Space Force jako vesmírnou sílu. A tady ten Secret Space program měl 5 levelů, jak podle toho, jak to bylo tajný ten projekt nebo ty projekty. Takže třeba lidi, kteří byli v prvním levelu, což jsou třeba vlastně ty technologie Tesla, kterým jako vlastně on začínal, třeba když mu bylo kolem těch 40 let, tak to jde až do těch vyšších levelů a třeba ty lidi z toho prvního levelu neví, co se děje jako vůbec v tom druhým, třetím, čtvrtým nebo pátým levelu. A takže máme fakt jako technologii na vysoké úrovni a ta technologie byla dána jenom těm elitám a pak hodně lidí třeba z těch různých agentur, když si uvědomili, proti čemu vlastně jako stojíme, že tady je vlastně ten transhumanismus a genocida celého biologického života, tak začala vlastně ty věci vynášet, jo. Takže my jsme se dozvěděli o hodně jako věcích, víc vlastně i 5G, to je taky vlastně jeden z těch projektů právě na tu genocidu těch lidí. Jo, takže vlastně v tom je potřeba vidět ten širší rozměr a i vlastně těch peněz, protože když člověk neví vlastně kam ty peníze jdou, tak by si to měl zjistit, protože podle peněz pak člověk jako hodně pozná, kam vlastně celá vlastně ta společnost směřuje. Takže v tomhle, když ty peníze nejdou do lidí, tak jde to proti lidem. Jo, a to je na té národní úrovni, že to vidíme i tady, kolik je kaus a všeho možného. V
To má money trail, stopa peněz, přesně tak. Pojďme na další dotaz. Lenka Soudovská nám adresuje zajímavý postřeh. Moc vám děkuji za vaše pořady. Jak je možné, že ti lidé, co to všechno vymýšlejí, si myslí, že budou proti tomu imunní? Protože to bude celoplošně. Na to navazuje i PRL. Nás by zajímalo, co používá elita, která vše toto dělá, aby sama nebyla v ohrožení. G5. Samozřejmě, že oni nebudou očkovaní ani očipovaní, ale možná budou mít čip, který bude vydávat přesně opačné vlny než 5G, což zneutralizuje škodné záření. Konec citace. To jsou zajímavé postřehy. Ti globalisté, kteří chtějí získat mocenskou převahu a autokratickou správu nad planetou v rámci globálních procesů řízení, musí přece vědět, že například mikrovlnné záření z 5G satelitů musí zasáhnout i je. Musí mít destruující vliv i na ně. Tak proč by to celé dělali, když by ani oni tomu nemohli uniknout? Asi tak. Ti, co mohli, už si podle mě už jako unikli, anebo už tady nejsou mezi náma. Protože jak jsou ty tajné vojenské programy, tak jsou fakt na velké úrovni. A ti, co zbyli, mají jako ještě pořád na výběr, protože samozřejmě jich si to taky dotkne. A můžou si ještě pořád jako kdyby něco jako z té své karmy nebo z toho svého osudu udělat něco dobrýho, aby vlastně si pomohli. Takže pořád nějakou šanci mají a ten čas se jim krátí. A samozřejmě, když to přijde, tak se to dotkne nás všech. Jo, všichni budou ovlivněni, protože když chcete jako zničit celý biologický život, jak byly ty plány, protože máte třeba i nanotechnologii, která není vůbec založená na uhlíku, ale na silikonu. Takže to jsou úplně jiné formy života. Takže vlastně kam pak to vede. Takže samozřejmě i hodně lidí třeba z těch elit si uvědomilo, že to je vlastně i proti ním. A když třeba měli kamenné srdce, tak to srdce najednou jako se trošku rozbolelo a začali dělat věci, které by třeba nikdy neudělali. Hodně třeba jich to začalo mluvit na smrtelné posteli, že řekli, že vlastně začali vidět některé věci jinak a chtěli vlastně na té smrtelné posteli udělat ještě nějak aspoň něco dobrýho. Jo, jsou jako, máte třeba tu elitu, to máte 1% a z toho 1% tomu celému vede. Takže vlastně ta elita vlastně je taky jako v podstatě dneska, jak se to všechno začalo jako bortit, tak ona je v panice. Jo. A protože říkám, ti, co mohli, tak unikli nebo si koupili nebo pořídili velký bunkry. Jenom v Americe máte 300 pozemních základen, které jsou typu Ari 51. Mají tam velký zásoby semen, jo, takže oni tam můžou přežít jako roky. Mají různý tam štíty, které už aj jsou vlastně aj vytvářel Nikola Tesla, právě vytvářel tady ty vysokofrekvenční štíty, takže vlastně můžete být po zemi a se tam jako v takové jako bublině. To sice jo. Ano, Rudo, ale já ti trošku budu rozporovat teď, pokud se cítím být jako elita, tak chci vydobít nějaký komfort z toho materiálního konformismu, který mám. Pokud mám hodně peněz, chci mít bazén, chci mít vrtulník, chci mít vilu, chci mít prostě maximální komfort, který si můžu zajistit vlivem nebo díky těm penězům. A nechce se mi trávit jako krysa zalezlá někde v díře ten zbytek svého života. Já rozumím, to bylo to v těch 80. 90. jako letech to tak bylo. Ale dneska, když jdete třeba, já když jsem cestoval, tak jsem přijel na i hezký místa a těch hezkých míst už moc jako není, jo, nebo jsou hodně drahý a pak, když jsou hodně drahý, tak i když je těch milionářů tolik, tak se tam všichni stejně nevejdou. Takže, jako a nebo migrují třeba na sever, nebo hodně na jich, třeba Ascension, nebo nějaké ty ostrovy v jižním Atlantiku, nebo třeba Grónsko, takové ty území, které mají ještě co nabídnout. Tak třeba Tichý oceán s Fukushimi, že jak je tam radiace, která furt tam uniká, tak si myslím, že hodně těch ostrovů tam vlastně celý ten korálový útes je jako pryč, takže vlastně těch jako míst fakt ubylo na té zemi. A ještě když si vezmete i třeba Karibik, tam máte, že kolik letos, 16 hurikánů, které jsou samozřejmě spojený s harpem a těma dle jako věcma těch harp zařízení až 200 po celém světě.
Ale tam je taky nejasné, proč by spouštěli ty hurikány, pokud by to tady bylo nějak řízené, manažované. Ono právě, toho, má... říká i ten plukovník GRU, což je hlavní rozvědka v Rusku armády. Ruské federace. Ruské federace, tak říká, že chcete-li pochopit tenhle jako problém, jak se děje, tak vám na to nestačí fyzikální myšlení. Musíte jít jako právě mimo jenom tu naši fyzikální realitu, protože tohle celá fyzikální realita se rozpadá, tak jak ji známe. Ať tak nebo tak, ten svět už nebude stejný. Jo? Buď půjdeme právě do toho transhumanismu, že budeme prostě ten člověk verze 2 a bude v nás umělá inteligence, budeme v podstatě takové, jako kdyby, takový drony, takový borgové, kteří jsou na půl lidi a na půl ne. A nebo půjdeme tou cestou toho zasvěcení, jak to třeba říkal Jan Amos z Komenci, učitel národů, a vlastně, jo, že máme vlastně za celou vlastně naši jako historii nebo dějiny lidstva máme právě různý lidi, kteří nám vlastně ukazovali tu cestu. Takže ať tak nebo tak, ta společnost už nebude, jak jsme byli zvyklí třeba v těch 80. 90. na začátku 21. století. Že není se schovat ani kam a ani ta elita se neschová. Když budete mít na orbitu tolik satelitů a všeho možného zařízení, no. Jak máte dneska, máte chytrý města, chytrý aj silnice, smart roads, jo? Že vlastně aj do těch všude se instalujou nejenom do LED zařízení, ale vlastně do všeho, jo? Do všech kanálů, aby se tam třeba měřili vlhkost, wireless, jo? Do všech vozovek, jestli ta vozovka má správnou třeba konzistenci. Jo, takže to je celý vlastně smart, jo, že vlastně dneska je jednoduchý udělat nějaký nanozařízení a to i vlastně hlavní představitelé Google říkají, že oni chcou mít smart úplně všechno. Že smart i kamen, smart rostlinu, jo, protože oni to prostě pomocí toho geoinženýrství vlastně všem jako kdyby dají na všechno právě tady ty nanozařízení vytváří takzvaný matrix uvnitř matrixu, v kterém my žijeme už. Takže vlastně všechno pak se vším budeme mluvit, na všem totiž bude to nanozařízení, kteří právě, když se třeba dostane aj do vás, tak ono začne ve vás buď kontrolovaně nebo nekontrolovaně růst podle toho, co je tam naprogramovaný. Stejně tak, jak ví třeba buňky ve vašem těle, že mají třeba dorůst do tvaru zubů nebo ruky, tak vlastně se můžete nanotechnologii říct, aby dorostla do určitého tvaru. A tohle řízení může být aktivovaný právě pomocí těch jako, mikrovln nebo teslový cívky. Těch věcí je víc, ale je to v podstatě na tom elektromagnetickém záření. Jo, takže potom se dostáváme do takových různých jako niancí a je potřeba si fakt uvědomit, že ten svět nebude stejný. Nebude to, může být stejný s tím, že zachováme přírodu, ale zároveň už teď budou i ty další věci a budeme víc spojení s tím celým okolním vesmírem. Protože z mého pohledu, když to řeknu jednoduše, proč se třeba bagatelizovala tolik, že tady není jako žádná jiná civilizace? Proč se tolik bagatelizuje COVID, že jenom jedna jako cesta, ta je ta cesta, která nám říkají jako ti, co jsou nahoře? Jo, proč jako kdyby není tady normální debata o tom, o COVID vakcínách? Proč se vlastně nám dává jenom jedna cesta, která je ta správná? Jo, takže takhle člověk by mohl říct, proč se třeba neučí kvantová fyzika ve škole, proč nám neříkají vlastně, že kruh je vlastně, kolik má stupňů. Jo, protože jednodušší, když ty lidi jsou v té nevědomosti a takhle je nejlíp se řídí a když ty lidi se začnou probouzet a ta situace, jak se děje dneska, je proto, protože hodně lidí se nechtělo probudit a proto to vlastně se stalo celá tady to, aby to bylo tak očividné, aby nikdo nemohl říct, že to neviděl, jo, a úplně až do té největší absurdity. Když se podíváte, oni nám zavádí tady různý semafory, mají tady nějaký barvičky, ale oni nemají jasný plán, jak to zastavit. Jo, jenom prostě, když aj teďka městský soud v Praze řekl, že rouška je zbytečná, že ani není žádný důkaz nebo lékařská studie, která by řekla, že to je bezpečný.
To stejný a už nějaký v Německu jsou v tom trochu dál, mají tam jednak i víc 5G antén, takže tam je větší ten tlak těch lidí na to, aby se to zastavilo. A ty už jasně řekli, že prostě nemá to žádné opodstatnění, ať legitimní nebo lékařský. Ale abychom zvládli ještě ty dotazy doklepnout, než si dáme písničku a potom vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru, to, co tady máme připravené v rámci těch novinek. Paní Jarka nám dává tip na zajímavou knihu Mojmíra Babáčka s názvem Psychoelektronické ohrožení demokracie. Dal ji prý volně k dispozici s výjimkou prodeje. Knihu lze najít podle jména a příjmení autora v archivu Ulož to, formát PDF. Tak kdyby si chtěl někdo přečíst tuto knihu, ty znáš tu knihu třeba? Já znám i pana Babáčka, on hodně, já jsem s ním mluvil asi přes telefon. On je, myslím, tam, jak je Ostrava z té části a on právě hodně se angažoval proti různým jako zbraním, které jsou právě ty elektromagnetické. Je to starší pán kolem 70, takže má vlastně i spojení na tu dobu minulou, nebo co předcházela tady tomu šílenství. Je trochu aktivní, nebo aktivní i v těch 5G sítí. Jo, takže pana Babáčka znám a ještě k tomu jenom říct, že samozřejmě je dobrý si to přečíst tyhle věci. Jo, a vidět vlastně ten pohled i jako z dalších jako perspektiv. No. Miluška Kobánová píše, u nás v Kojetíně už dali do země 5G síť a bylo řečeno, že je to bezpečné v zemi. Nejhorší je, že nám to navedli podle všech vchodů do baráku, takže to máme přímo u čumáku. Asi jedině se odstěhovat, ale asi to nebude nikde bezpečné. Jak to, že to nikdo nezastaví? Hlava mi to už nebere. Tady bych se pozastavil nad důvodem, jestli o tom něco nevíš, proč se namáhají s kopáním a vedením koaxiálních kabelů na 5G, když právě výhoda té sítě, samonosné sítě, spočívá v tom, že jde o samonosnou síť, která kabely nepotřebuje. Právě to je ta její výhoda, nebo to je to její plus. Jaký je tu důvod, proč to vedou kabely 5G? Protože právě dochází té kombinaci těch technologií. Jo, a tou bezdrátovou technologií třeba nedošáhnu tam, kam třeba nedošáhnu pod zem. Jo, nebo proto vlastně tam musím dát třeba nějaký jiný senzory. Jo, vycházím z toho, že jejich plán je mít všechno prostě pod kontrolou. Jo, místo ten smart grid, který je napojený na ten neural mesh, na tu neurologickou mřížku celého biologického systému. Takže k tomu vlastně oni vezmou jakoukoliv jako možnost. No. A s tím, když vlastně je to třeba ještě neodstíněný ten kabel, tak vlastně to může právě přes nějaký ten a i ten senzor jako ještě poškozovat i vodu, třeba co je v, jasně. Jo, takže tam vlastně jdete o té totální destrukci úplně všeho a kontroly všech, jako my jsme s tím nesouhlasili a oni to i přesto zavádí. Chemicko-biologická báze prostě, je to, ta priorita. Je to přesně tak, takže v tomhle jako my se na to furt díváme těma očima toho normálního člověka, který není jako zvyklý přemýšlet tak nějaký jako člověk, který ztratil jako morální zásady, jo. A takový lidi jsou a je naivní si myslet, že zlí lidi nedělají zlý věci. Jo. Takže a je to promyšlený systém. Nechci jako říkat, že to je v každém jako případě. Jo. Možná je tam, se zavádí optický kabely, které jsou odstíněné a nejsou, jenom nějak propojují jako to 5G. Jo. Ale je tam ta možnost, že jsou tam různý druhy senzorů na různé věci, ať už na tu vlhkost, na tu, jestli ta vozovka je v dobrém stavu. Souvisí to právě s tím vlastně i automobilovým průmyslem, že takzvaně velkou věcí je, když se vlastně všechno spojí a dochází k konektivitě všech věcí. To vlastně říkají právě tady ti pánové, jak třeba Maxim Flament, který je technologický ředitel společnosti 5G Association, Automotive Association. A tato organizace sdružuje telekomunikace, automobilový průmysl, partnery jsou Audi, Nokia, Huawei a vlastně na základě toho vlastně se celý automobilový průmysl dá zažalovat. Jo?
že si neudělá svoje nezávislé 5G studie v reálných podmínkách, jaká je zátěž na lidi, na biologii, na přírodu, a nekonal ani dle zásady předběžné opatrnosti. Jo, ale všechno to vede k tomu, že vlastně máte chytrou tu silnici. Jo, chytrý auta, autonomní auta. A vlastně já, když jsem se díval třeba na mapku 5G, tak hodně se vede právě po těch silnicích. Jo, ať už je to v těch LED světlech, v tom veřejném osvětlení, ale dneska se to cpe právě i do těch vozovek. Že jsou taky koberce, že se váží třeba i hmotnost toho auta, jak tam projel, jak jel rychle, jak rychle zastavil. Jo, jasně, kde bude třeba kolona. Kde bude kolona. Takže a na to všechno potřebujete mít už bezdrátový přenosy, že to ten kabel neudělá. Jo, takže to, co oni teďka instalují, tak je to třeba jenom první etapa toho, než tam dají víc těch senzorů, jo, co tam zabetonávají do toho, nebo do toho asfaltu dávají. Jo. Jsou tam jednoduše senzory. Pojďme na další dotaz, pak si dáme písničku a potom půjdeme na ty novinky. Těch je pár. Libena. Mohl by prosím pan Vávra v některém z následujících pořadů se věnovat hlouběji tématu o síle vědomí, nebo kdokoliv z vašich hostů, kdo o tom hodně ví. Děkuji. Máš k tomu něco? Možná bychom to mohli lehce naťuknout, protože aby to nebylo příliš dlouhé, potřebujeme opravdu trošku pohnout tím tempem, zrychlit, abychom všechno stihli. Možná by to byl dobrý námět na některých z příštích pořadů opravdu pojmout sílu vědomí. Jenom tak krátce, třeba dar mentální síly pochází od Boha, božské bytí, a pokud soustředíme svou mysl na tuto pravdu, dosáhneme souladu s touto velkou mocí. A to řekl Nikola Tesla. Jo, takže já ještě bych ocitoval dalšího pána, Max Planck, otec kvantové fyziky, nositel Nobelovy ceny za rok 1918, a ten říkal, že považuji vědomí za zásadní, považuji hmotu za odvozenou od vědomí. Nemůžeme se dostat za vědomí. Vše, o čem mluvíme, vše, co považujeme za existující, postuluje vědomí. Jo, to vede k tomu, že vesmír je mentální. Jo. To, když jdete do těch kvantových délek, tak tam zjistíte, že všechno vibruje a nic není pevný. My to jenom tak prostě vnímáme těma našima 5 smyslama. Jo, k tomu je důležitý taky pochopit, že aby jsme sobě mohli probudit vědomí, tak musíme pochopit, kdo jsme. A samozřejmě síla myšlenky je velká a můžeme s ní dělat v podstatě zázraky. A k tomu musíme taky pochopit, jako že máme v hlavě šišinku nebo DMT, která produkuje DMT. A ta šišinka, když vlastně produkuje, když ji vyčistíte, tak vlastně tady ta molekula DMT, někdo ji nazývá jako spirituální molekule, někdo ji nazývá jako molekuly ducha, a je obsažena skoro ve všem živém. Jo, a třeba pan doktor Rick Strassman dělal studie, že měl dobrovolníky, kterým podával právě tyto DMT ve velkých dávkách, a ty lidi měli spirituální zážitky, které se podobají zážitkům třeba lidí, kteří prodělali klinickou smrt. Jo. A já jsem třeba s tím měl taky jako odmala nějaké zkušenosti, že jsem měl zkušenosti mimo tělo, a pak jsem hledal na to odpovědi, a mě třeba osobně pomohlo jít do tmy na 49 dní a být tam sám ze sebou a najít si svý odpovědi. Poté, když jdem z té fyzické roviny, tak mě pomohlo právě pochopit tady ty biologické, chemické procesy, co jsou v těle, a najít vlastně přes toto vědomí a učit se přes to fyzické tělo. Pochopit, že v hlavě máme zrcadlové neurony, takzvané mirror neurons, které vlastně mirorujou nebo odráží všechno, co se k ním dostane. Že vlastně lidské tělo, když se jako naladí, zharmonizuje, tak funguje jako anténa právě toho, aby mohlo vlastně střebávat nebo přijímat ty vyšší frekvence. Ono, když se podíváte na to z pohledu třeba 5G, tak 5G už trochu známe, 6G je to, že to je 1000x rychlejší, a 7G už nepotřebuje ani antény, že samo lidský tělo se stává anténou. Jo, třeba 6G satelity už teďka vyváží Čína na orbit. Jo, takže tam vlastně vidíte vlastně ten přechod, že to je víc a víc metafyzicky. To, co IT technologie, které vlastně před 10 rokama nebyly možné, tak dneska už jsou možné. Pak podle mě je dobrý aj pochopit, co je srdce. Jo, že srdce pro hodně lidí to bude možná šok.
že není pumpa, jo, že to dobře popisuje třeba anesteziolog jménem Frus Branko, který vlastně napsal knihu Srdce a krevní oběh, integrativní model. A v této knize pan doktor Branko velmi detailně popisuje, proč srdce není pumpa. Jo, je to kniha speciálně pro doktory, kteří vlastně tuhle znalost nedostali ve škole. A je zajímavé, že předmluvu k této knize napsal James DiNardo, který je profesor vlastně na Harvardu a je to šéf divize srdeční a anestezie. Takže pravděpodobně někdo, kdo vlastně ví, jak funguje srdce, a ten říká, že tradiční modely lidské cirkulace krve jsou schopny vysvětlit a modelovat většinu toho, co pozorujeme. Stejně jako newtonská fyzika vysvětluje to, co pozorujeme ve fyzickém světě kolem nás. Zkusme možná na konci tohoto vstupu vysvětlit základy toho, proč tedy si dotčení lékaře myslí, že srdce není pumpa, protože oni popisují ten jev, kdy vlastně průtok krve je nejprudší před tím vstupem do srdečních komor. To je jedna věc. Ano. A druhá věc je vlastně, že ty žíly a tepny, když sečteme jejich délku v lidském těle, tak dávají dohromady nějakých 96, kolik tisíc kilometrů? 96 tisíc kilometrů, to je vlastně dvakrát kilometrů kolem země. No, tak to žádné srdce by to nedovedlo rozbíhat nebo rozpumpovat, že vlastně v takové délce krev vlastně. Je to tak, jak říkáš, jako je dobrý, že právě už to říkají i lidi právě z těch harvardských jako škol, že vlastně srdce není pumpa, a přirovnávají to k tomu, že to je jako kdyby rozdíl mezi tou klasickou fyzikou, kterou všichni vidíme očima, tou kvantovou, jo. A takhle vlastně se dá dívat i na srdce, že srdce není pumpa, ale dirigent oběhu. A i centrum lásky, protože tam v určité chvíli ta krev se zastaví a v té chvíli se stává něco zajímavého, že do nás vstupuje vlastně ta síla, protože jsme vlastně v absolutním ekvilibrium a síla všeho, a to je ta tvořivá síla, kterou vlastně v sobě máme. Jak jsi řekl ty, když spojíme všechny jako krevní cesty v lásečnice, tak to dá právě těch 96 tisíc kilometrů. A to srdíčko, který vlastně neváží ani půl kilogramu, aby to vlastně pumpovalo vlastně 70 let 70krát za minutu. A dělal to bez... Dvakrát kolem celé planety, no. A nepřetržitě, a dělalo to vlastně každý den, že jo? A s tím, že vlastně ta krev je docela jako viskózní tekutina, tak je to docela těžký. A další věc je to, že proč ještě srdce není pumpa, že vlastně když krev opouští tělo, tak je tam takzvaný, nebo výtoková trubice levé komory, tak je tam aortální oblouk, a ten vlastně, když dochází k systole, tak vlastně dochází k tomu, že se trošku jako stáhne dovnitř. Což je v rozporu s tím, že kdyby to byla pumpa, protože znáte to, když máte hadici na zahradě a máte tu hadici stočenou a dáte do té hadice velký proud, tak co vám ta hadice udělá, tak se narovná. A tady vlastně to udělá opak, že vlastně ono se vlastně smrští. Jo. To je další ten důvod, proč srdce není pumpa. Pak je to, jak jsi říkal ty, to, že ten třetí důvod, kam je to vypadlo. Ten průtok krve. Jo, ten průtok krve je rychlejší před vstupem do srdce než po vstupu, než po výstupu, pardon. Jo, takže jak vlastně ta krev se pohybuje? A je to právě zase s tou elektřinou. A je to... tomu je také dobré pochopit doktora Gerald Pollack. Ten vlastně hodně experimentoval s vodou a přišel na to, že voda existuje ve čtyřech skupenství, nikoli ve třech. A to čtvrtý je takzvaný gel, nebo on to pojmenoval easy water. A excluded zone, je to z anglického slova excluded zone, to easy, takzvaná vyloučená zóna, kde vlastně jednotlivé molekuly vody se spojují do mřížky a vytváří vrstvy. Jo? A to vytváří záporný náboj, a ten největší záporný náboj je místě, kde se voda potkává s hydrofilní látkou. Tedy v lidském těle je to céva. Hydrofilní je látka, která má ráda vodu.
A voda jako taková potom přestane fungovat, není už jako H2O, ale stává se z ní H3O2, že právě ta vrstva. A není to jedna molekula a je to v té vrstvě. A to vlastně vytváří záporný náboj, který pak klesá a ve středu cévy se shromáždí kladný náboj. A tím vlastně dochází k určité polaritě. A to je vlastně jako něco jako energie nebo baterka, že jo, máte, že jo, baterku plus minus a už tam můžete zapojit žárovičku nebo můžete něco rozpohybovat, nějakou vrtulku. A takhle se vlastně rozpohybuje přesně naše krev na rozdílu toho napětí. Jo, takže bohužel tohle se neučí na lékařských fakultách. Ale teď já se tě zeptám, kdybychom srdce neměli, tak by přece ta krev neoscilovala našimi žílami a tepnami. Tak k čemu to srdce vlastně slouží, když to není pumpa? Ten dirigent toho oběhu, jo? Že vlastně on tu krev zastavuje, jo? Protože kdyby ho nezastavoval, tak ta krev by prostě furt jako kdyby byla rychlá. A ona se přece zastaví, když nám to srdce přestane fungovat, tak ta krev se zastaví. Kdyby to srdce zastavilo, tak by ta krev se rozeběhla daleko rychleji. Ta krev se zastavuje hlavně ve vlásečnicích, jo, kde vlastně musí jako kdyby předat ten kyslík té krvi. Jo, jinak vlastně nedochází jako, že jo, jako přeměně toho kyslíku, že jo, v energii. Jasně. V určité chvíli to se musí zastavit, jo. Takže když máme velký jako řečiště vody, jako analogie, jako když vezme nějaký jako mokřady, a kam byste dal jako kdyby tu pumpu, aby vám to vycucalo tu vodu z těch mokřad? Dal byste to do nějakého centrálního úložiště, anebo byste to dali spíš do těch mokřad, aby z těch mokřad to vlastně jako ta voda vyšla. Jo? Protože ty mokřady jsou, že, všude a je to prostě rozlezlý, takže to by vám žádná centrální pumpa neutáhla. A to je v případě analogii s tom srdci. Dal by se tu pumpu právě do těch mokřad a to je v našem případě ten rozdíl těch potenciálů. Rozumím. Rudo, já musím opravdu trošku zapráskat bičem, protože máme přece jenom vymezený nějaký čas, lidé se možná na nás budou trochu zlobit, ale můžeme v tom pokračovat i příště, v příštím pořadu, protože to je velmi poutavé, inspirativní, podnětné o tom srdci a další povídání kolem toho. Nicméně musíme si dát písničku a potom budeme pokračovat i v těch novinkách, které tady máme na programu. Rudolf Vávra ze 105G.cz je naším hostem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, svobodný vysílač vaším průvodcem. Hezký večer, stíháme. Tak máme po písničce, stíháme to. Máme půl hodiny do konce zhruba, zdraví vás Vítek, spolu se mnou naším vysíláním nás provází Rudolf Vávra ze 105G.cz. Posloucháte svobodný vysílač. Stále častěji a zahuštěněji se kolem nás různě po střechách a nejenom tam začínají ježit stále více antén, emitorů, zářičů, signálu. Se zvyšujícími se frekvencemi vzniká stále vyšší riziko mikrovlnného záření, to znamená vlny v milimetrových délkách. Nejprve si prozraďme. Existují totiž takzvané expoziční limity, čili maximální síla vysokofrekvenčního záření, kterému může být lidský organismus vystavený. Zatímco před 20 lety, a my jsme to tady probírali už nesčetněkrát, ale opět staré známé opakování matka moudrosti, což říkal Jan Amos Komenský, zatímco před 20 lety byly tyto limity velmi přísné, dnes se tyto expoziční limity takzvané snižují, ačkoliv je náš organismus stále stejný. To je to podivné. To znamená, telekomunikační lobby je silnější protlačit své ekonomické zájmy, než starost vlád o naše zdraví. Bezpečné expoziční limity, které jsou dnes, byly před 20 lety naprosto nemyslitelné. Dnes se začínají procesovat takzvané inteligentní měřiče a chytré vodoměry. Testuje to třeba VAK Beroun v Hořovicích a dalších oblastech. Chytré vodoměry, které vysílají signál na několik desítek metrů, takže pomalu jedoucí auto si může stáhnout ta data z toho vodoměru na dálku. Ale když máme takových chytrých vodoměrů, inteligentních měřáků tepla a třeba i elektroměrů, každý byt má 3 měřiče, v 5-patrovém paneláku každé patro má 3 byty, čili 14 bytů dohromady, protože v přízemí jsou jenom 2 byty, že? Dohromady to dělá krát 3, 14 krát 3, 42 měřičů v baráku.
Jo, 42 dalších emitorů signálu, už do tak zahuštěných nakumulovaných dalších signálů. My jsme tu právě mluvili o tom, že bychom se měli snižovat to, ten pensum nebo ten objem těch různých kumulativních efektů z pozice tedy mnohých bezdrátových zařízení, které máme v domácnosti, minimalizovat ten jejich počet. Opět další elektromagnetický smog z pozice těch chytrých inteligentních měřáků. Protože tyto inteligentní měřiče vysílají impuls každých pár sekund, co jsem si tak pročítal v různých manuálech a tak dále. Je to další reálné nebezpečí, které budeme muset řešit v blízké budoucnosti. Opět další zahlcení a zvýšení elektromagnetického smogu. Je to tak, je to další jako znečištění toho už tak jako přeplněného pásma. Některý ty měřiče posílají signál každou sekundu, někteří jednou za týden, podle jak jsou nastavený, jo. A k těm limitům ty FCC, což je ta komise americká, tak vlastně stanovila nějaké limity před těma 24 lety. Je to ten telekomunikační zákon z roku 1996, který vlastně bere v potaz jenom ty termální vlivy a o těch netermálních jako nemluví, nebo i bagatelizuje dokonce. A stejně jako ve Spojených státech to snižují, tak to snižují i u nás v rámci ČTU, protože to bylo v roce 99 tuším a potom v roce 2015 a pořád také, jak si ne snižují, ale zvyšují. Snižují ty nároky, ale zvyšují jak si objem, co lidský organismus může střebat v rámci těch signálů, expozičních limitů takzvaných. To znamená, že i u nás to probíhá. Ono právě, že všechny tady ty ČTU, FCC nebo další světové agentury nejsou vůbec v rukách lidí a neslouží lidem, jo. Protože kdyby to tak bylo, tak by ani to FCC v tom roce 1996 tyhle limity neudělala, protože už v roce 1981 NASA jí varovala před právě nepříznivými účinky mikrovlnného záření. Jo? Že už má četné studie a přehledy identifikované, které identifikují biologické účinky, a nemají nic společného právě s tím tepelným prahem, na který jsou ty limity. A tam je jasný střet jako zájmu, na který vlastně dneska hodně lidí vlastně jako začíná jako nějak to řešit, ať už třeba soudní žaloby bojící za změnu právě tady těchto frekvencí nebo těchto limit, pardon, která uvede vlastně Child Defense, Health Defense, což je vlastně Robert Kennedy a jeho legální tým, který vlastně soudí právě to FCC přes tady ty radiační limity, nebo je to další soudní spor, který vlastně zase vede Environmental Health Trust, což je vlastně taky paní Debra Davis, která vlastně taky připomíná, že tady ty limity vznikly v době, kdy vlastně neexistovaly žádné sítě, co dneska používáme, a že to poškozuje nejvíc dětí a tyhle limity vůbec neberou v potaz těhotný ani právě ty děti. A ještě ta Debra Davis říká, že FCC si odváží tvrdit, že tyto zastaralé standardy lze bezpečně aplikovat na 5G, jo, což vlastně je hraničí úplně jako s psychopatí, já už taky nedokážu říkat proto normálně jako slova. Jo, to se děje i v České republice, když vlastně je tolik těch studií a když vezmeme třeba právníka Ray Bromhola z Austrálie, který vyhrál vlastně soudní spor v Sydney o zavádění právě těch malých 5G stanic, to si můžete dát k sobě jako na balkón a máte tam 5G. A tam vlastně to vyhrál na argumentu, že ARPANSA, což je vlastně obdoba ČTU, Českého telekomunikačního úřadu v Austrálii, nemůže poskytnout lékařskou pomoc nebo radu. Jo. K tomu jsou kvalifikováni pouze lékaři. Jo. Takže lékařské vidění, vnímání má vždy větší přednost před vědeckým názorem. Jo. Čili zdraví jednoho člověka je víc než pohody jako většiny. A zásada předběžné opatrnosti musí převážovat ve věci statutární a federální politiky, takže vám to nemůže jako někdo jako nařídit ani jako v zákonu.
protože když máte tu hierarchii, tak máte nějakou základní listinu práv a svobod, která vám zaručuje to, že můžete dýchat a to se bere jako nedotknutelný fakt. Z toho pak vychází nějaká ústava, z toho pak jsou zákony a z toho pak jsou nějaké nařízení nebo vyhlášky vlády, a to, že nám tady dá někdo nějakou vyhlášku vláda, to přece nemá vůbec žádný jako právní opodstatnění, protože některé věci jsou prostě nedotknutelné a v tom zákoně se ani o tom nemluví, protože jsou nedotknutelné. A jo. Takže ten je dobrý, když ještě ten právník má nějaký dopis od lékaře, který má třeba, může nebo nemusí mít nějaké zkušenosti s elektromagnetickým polem, jako nějaký certifikáty, ale hlavně, když to chápe. A pak, když člověk má tady tu lékařskou zprávu, ve které se říká, že to zdraví je zhoršeno vlivem právě toho neionizující záření, tak pak může vlastně jít k tomu soudu a můžete vlastně takhle vlastně i toho svého souseda, které vás jako emituje právě tím svým toxickým způsobem života, tak můžete ho vlastně žalovat. Což je jako asi jedna z mála cest, kde vlastně můžete uspět. Takže to zdraví. No, já bych se tě chtěl zeptat právě v souvislosti s tím, lze takovouto právní konstrukci aplikovat i na legislativu v jiných státech, například u nás, protože v Austrálii mají agenturu pro radiační ochranu a jadernou bezpečnost. Ale já tak trochu skepticky podotknu, že u nás se přece dlouhodobě ty bezpečnostní nebo bezpečné tak expoziční limity snižují, čili to lékařské mínění válcuje zájem telekomunikačního průmyslu, čili má vůbec význam se do podobné právnické bitvy pouštět, navíc s nepříliš přesvědčivým, řekněme, výhledem k úspěšnému rozsudku? Je to trošku jako boj s eternými liny. My jsme jako tou cestou chtěli jít, šli jsme za právníkem, pak jsme zjistili, že by to stálo 500 000 korun a byl by tam nejasný výsledek s tím, že by to bylo jenom třeba jenom soud první instance, a takže jsme touhle cestou nešli. Šli jsme spíš tou cestou toho, té informovanosti těch lidí, a protože jedině ty lidi to zastaví. Jo. Můžete mít nějaký lokální úspěch u nějakého soudu, ale pak to jde ještě k druhé instanci, k nejvyššímu soudu, pak vám to zase zhodí dolů. Ano, takhle ano. Se můžete házet vlastně, nebo hrát takový ping-pong 10 let, protože to není postavený ten systém vlastně pro řadového člověka. Ten systém se vytváří určitou rezistenci vůči napadení, řekněme, jo, takový virus, a my v podstatě pro ten systém představujeme virus, a pokud budeme používat stejné nástroje, jako ten systém si vyrobil sám pro sebe, no tak samozřejmě nikdy nemůžeme zvítězit. No, my jsme šli právě cestou té informovanosti, že jsme se snažili vlastně jim poslat jako ty e-maily a trošku je zahltit, a vlastně jsme tady poslali skoro 1 000 000 e-mailů právě na různý jako tady ty úřady, aby oni vlastně si uvědomili to nebezpečí, že tady proti ním. Jo, že vlastně, a ono se to začíná trošku už jako dařit, že, nebo praskat ty jako ledy, že třeba před rokem, když jsme s tím začali před rokem a čtvrt, tak si myslím, že to nebylo vidět tak, jak dneska. Takže ještě třeba chvilku počkáme a uvidíme, kam se dostaneme za pár měsíců. Tak pojďme na další téma, ještě opravdu musíme to stěhnout, máme 4 hodiny do konce, ani ne. COVID-19 představuje jakousi vstupní bránu do 4. průmyslové revoluce, která nás propojuje od 3. průmyslové revoluce výpočetní techniky k 4. průmyslové revoluci inteligentních technologií a biologického transhumanismu. To je přesně to, o čem jsme mluvili a na co jsme upozorňovali, že to ještě budeme probírat. Ve spojení s 5G sítěmi samozřejmě. Co je vlastně cílem transhumanistické agendy? Tak cílem je vlastně přetvoření toho člověka, jako, nebo oni to předkládají tak, že tam nějaké vylepšení toho člověka. Ale když se vylepší, tak to souvisí s technologií, že naše DNA nebo DNK slovanský může být vlastně změněna. A to, jak je změněna, může být následně patentováno
a být následně vlastněno. To se nejedná o žádný sci-fi, jako, ale je to právě teď, ta technologie tady je, říká se tomu rekombinovaná DNA nebo RNA technologie, která právě je nebo má být v té navrhované vakcíně pro COVID-19. Když si jenom zamyslíte na tu COVID-19, vlastně kolik umřou lidí, když si vezmete, tak 99,996 lidí přežije a ty lidi, co umřou, jsou většinou nad 70 let. Jo, a většinou mají víc těch jako problémů, jsou tu právě ty kumulativní z toho jako systému, jakým žijem. Takže vlastně proč vlastně ty vlády tolik nebo tlačí na to testování nebo na tu vakcínu, když ty čísla tady evidentně nejsou. A to vede k tomu, že je tady jiná agenda a to je právě ke změně těch lidí. Protože když máte pak sobě tu rekombinovanou technologii, kterou vlastně může někdo vlastnit, tak já jako vlastník pak můžu rozhodnout o tom, jestli ten produkt chci nebo nechci, že? Můžu ho třeba prodat nebo můžu ho rozdělat na menší součástky. A když vlastně tady tu změněnou informaci, ten patent už mám ve svý DNA, tak vlastně pomocí té rekombinované techniky, tak vlastně pak vlastně já už nejsou ani jako ve svým těle. Už je to tělo nějaké jiné entity nebo jiného globálního globálčíka nebo... A to je vlastně začátek té transhumanistické agendy. Vlastně vy vlastně musíte vytvořit nějaký problém a pak jim dát to řešení, že? A jak jsi řekl přesně tak, je to ta čtvrtá průmyslová revoluce, která vlastně přechází od té výpočetní techniky do té inteligentní technologie a biologického transhumanismu. Jo? Ve spojení právě s 5G sítěma, které to všechno jako spojujou. Jo, pak jsou právě ty 6G, 7G následně, to je vlastně ta agenda až do toho roku 2030. Jo, ten cílem té transhumanistické agendy je spojit toho bohužel nevědomého člověka se zneužitým strojem a tím vymazat to, co vlastně nás jako v zásadě činí člověkem. Jo. Že vlastně vám to vypne právě tu možnost se spojit třeba s tím vyšším vědomím, který vlastně sobě jako můžete nalíst. Když si podíváte na třeba tady tu vakcínu COVID-19 mRNA 1273, tak tato vakcína byla vytvořena společností Moderna. Tato společnost je financována, nebo jako jsou spolupracovníci DARPA, Merck, nadace Billa a Melinda Gates a mnozí další, kteří vlastně podporují právě tady ten výzkum, tady té rekombinované technologie mRNA. A tyto vakcíny COVID-19 stejně jak biochip vyvíjejí společnost také Profusa, což je vlastně další společnost, která je taky sponzorovaná nadací Billa Gates a taky militárním vojenským průmyslovým konceptem DARPA. A tyto technologie vlastně používají ten hydrogel, z kterého může být buď ten RFID čip, anebo právě i ta nanotechnologie. Jo. A tu nanotechnologii v sobě můžu mít různý druhy, jo. Někteří můžou doručovat různé látky, nebo můžu mít taky vakcinace kvantovýma tečkama, co je vlastně na spoje s Luciferáze. A tyto kvantové tečky používají jako aktivní složku luciferázy a luciferáza je enzym, který katalyzuje oxidaci luciferiánu a vytváří viditelnou záři, která se může použít právě u těch biochipů nebo nanotechnologií, u vakcín, u testů a u všeho tohle a jste pak vlastně líp viditelný, protože je to něco, je to na jiné frekvenci, takže vás o to víc můžou líp skenovat ty 5G, 6G zařízení a jste pro ně jako líp viditelný.
Jo, tyhle luciferáni se právě proto používají široce v biotechnologiích, mikroskopii a taky k reportovaným genům, jo, pro mnohé aplikací, a když to není řečeno lidem, tak je to právě použito proti lidem. Jo, to stejné i jak bylo třeba nosní testování, bohužel na Slovensku, tak právě na hodně těch testech i němečtí doktoři našli právě částičky nějakého metalického nanoprvku nebo hroty a vlastně nevěděli, co to je. To bylo stejně, jak byla i italská zpráva, myslím, z roku 2017, kde vlastně italští vědci popisovali to, že vlastně ty všechny jako vakcíny, co jsou na trhu, tak mají v sobě nanočástice a mikročástice, které vlastně nesouvisí s tou vakcínou jako takovou. A nebyli schopni najít, k čemu vlastně ty nanočástice jako slouží. Jo, my to máme taky na stránkách 105G, tam vlastně je popsaný, je to, já si teďka nemůžu vzpomenout na tu zprávu, jak se jmenuje. Ale právě tady ty vakcíny za ty poslední 3-4 roky mají v sobě právě ty nanočástice, i když vlastně nám ten průmysl tvrdí, že nebyly ty nanočástice, ale oni tam našli ve všech vlastně těch vakcínách, a ta vakcína, ta italská, se od té české moc neliší. Jsou zatím jedny jako globální jako firmy. Může se to třeba sice jinak manufakturovat v jiném státě, ale v podstatě se jedná furt o to stejný. A pak vlastně z nás takhle vznikají právě ty Borgové, co jsou vlastně archonti nebo translidé, jo? Jsou napůl člověk, napůl nějaká technologie, kybernetické organismy, jste právě nějak vylepšené, že můžete nějak líp fungovat. A když fungujete jako takový dron, jo? A když vás někdo chce pak kontrolovat, tak vás může použít a vy si tady nebudete pamatovat a budete mít prostě ty alter ega v sobě. Jo, jedno bude takový to, jako že si budete myslet, že víte všechno, ale pak vás někdo přepne pomocí nějaké frekvence procesu a najednou si nebudete nic pamatovat, budete tam mít v okno těch 20 hodin, nebo jo, jak dřív se to dělalo právě pomocí těch elektrošoků a různých jiných technik, tak dneska to stejné se dělá sofistikovaně a dělá se to právě pomocí té nanotechnologie. Jo, takže proto je důležitý jako mít ten komplexní jako přehled. A ten kolektiv vlastně, co je vlastně ten kolektiv, že vlastně vy jako kdyby ten Borg, když jste vlastně součástí toho neural mesh, té jako síťky, tak vy vlastně jste jako kdyby počítač v jednom datovém centru. Já se tě chci zeptat, Rudo, kdybych věděl, a nebo kdybychom věděli my kolektivně, anebo my, kteří posloucháme tento pořad, že třeba i máme v sobě některé ty nanočástice, že je možné nás aktivizovat skrze ně a nějakým způsobem nás použít bez toho, aniž by to naše vědomí zaznamenalo jakýmkoliv způsobem, tak abychom to zapamatovali potom, když procitneme z nějaké té aktivace. A to je právě možná ta síla toho vědomí našeho, a to by bylo možná ten poslední dotaz našeho pořadu, protože už se nám více opravdu nevejde. Když bychom měli tu sílu vědomí a věděli o tom, bylo by možné to naším vědomím vypnout, respektive nedovolit převzetí aktivace našeho těla prostřednictvím těchto nanočástic, které třeba bychom mohli mít někdy v budoucnu, neříkám, že teď, není to prokázané, ale někdy v budoucnu v našem těle. Bylo by možné to zastavit tím, že to vlastně víme předem? Protože říkáme, jak říká i ten Max Planck, že vědomí tvoří i naši fyzikální realitu, tak je to možné. Ale k tomu musíme jako vědět, kdo jsme, a musíme mít všechny tady ty jako věci jako nějak střebaný. Proto jsem říkal i toho Jana Amose Komenského, že vlastně to vlastně v té knize taky on prochází peklem na zemi, a my jsme taky musíme jako projít tím peklem na zemi, aby jsme se očistili, aby jsme pochopili všechny ty nánosy té špíny a pochopili, že tady je nějaká molekulární výroba nebo syntetická biologie, synthetic biology, a že třeba takový jako monster Kurzweil z Google chce, aby všichni jsme byli v podstatě napojení na ten smart grid a neměli vlastně žádnou vlastně svobodnou vůli, tedy stromy, kameny, lidi, zvířata, prostě rostliny, všechno.
Tak samozřejmě to se děje, že někteří lidi si to uvědomí, jak právě i ta Madej, ta doktorka, jak jsme citovali posledně, tak tato 20 let studovala, taky si myslela, že to nezažije. Ale ta doba je prostě tady. A je to ta agenda, která je prostě naplánována maximálně do roku 2030 s tím, že už by byl fakt digitální koncentrák. A ta doba toho rozhodnutí, kterým směrem půjdeme, jestli půjdeme tou cestou toho transhumanismu, anebo půjdeme cestou jako poznání své duše, že se vyčistíme, protože člověk, když se vyčistí jako tělo, že jsou, jako může pít třeba vodíkovou vodu, může si dát borax, který je vlastně ta zásaditá sůl, která vlastně na sobě nachytá vlastně veškerý, jako, nebo velkou část těch těžkých kovů. Samozřejmě nejjednodušší to ani neaktivovat tu 5G síť, jo, takže to je právě ten problém, že nejvíce ohrožený děti. Ano, více nám opravdu do našeho pořadu nevejde, ten čas bohužel nemáme na fukovací, takže si něco musíme nechat na příště. Nicméně, abychom to zakončili, cílem této transhumanistické agendy je spojit nevědomého člověka se zneužitým strojem a tím vymazat to, co člověka v zásadě činí člověkem, tedy naše vědomí, naše duše, splynutí spirit, splynutí ve stroji. To jsou jakési nadstavbové věci, o kterých si tu povídáme a které se snažíme otvírat nenásilnou formou. My samozřejmě nashromáždíme, nastřádáme vaše dotazy, podněty, návrhy, postřehy, milí posluchači, co nám budete komentovat pod naším pořadem na YouTube a zkusíme veškeré vaše dotazy zodpovědět příště. Rudolf Vávr ze 105G.cz. Rudo, já ti moc děkuju za velmi zajímavé, poutavé vyprávění a budu se těšit příště. Děkuju Vítku, děkuju všem posluchačům a jsme v tom spolu, jak jsem říkal posledně, tak to jenom podtrhuji, že jsme v tom spolu a děkuju. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu Svobodného vysílače, nebo prosím zavítejte na náš YouTubeový kanál youtube.com/radio-sv-studio-tapin-radio. Studia Tapin Radio, tady prosím klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste odebírali tento kanál a nezmeškali se tak další z pořadu, nejenom s Rudolfem Vávrou, ale i s dalšími zajímavými hosty, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký, ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořád sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.